Krásné ráno, poledne či večer, milí neurazitelní, jsme ohromně rádi, že jste si k nám přisedli u dnešního stolu pro tři, ke kterému přijala moje pozvání lékařka a psychoterapeutka Kateřina Cajdhamlová. Káčo, vítejte u stolu pro tři. Dobrý den, Jardo. Je tělo odrazem duše? Hodně dobrý dotaz. Nelíbí se mi, že se od sebe odděluje tělo a duše. Neexistuje něco takového, jako co je čeho odrazem. Například, když vás bolí záda, tak se vám to projeví v psychice a ta psychika zase trochu může zhoršit nebo lepšit ta záda. To znamená, je to všechno, to probíhá paralelně, je to velmi propojeno. Mm-hmm. A tudíž duše a tělo spolupracují podle toho, co jim nabízíme vlastně. Myslím, že k tomu se dneska ještě hodně dostaneme. Obezitologové bijí na poplach a tak dále. Mohli bychom tady říkat čísla a další věci o tom, jak obezita je rozšířená a tak dále. Ale to, co by mě zajímalo, je, že na jednu stranu nám šestileté holky řeší svoji váhu, což si myslím, že není dobře, nebo mě to trošku děsí. A na druhou stranu obezita není něco, co by bylo pro naše tělo dobré a tak dále. Kde najít ten zlatý střed? Tak, velmi ráda upozorňuji na to, že kdykoliv je něco s epidemickým výskytem, tak to nejjednodušší je obvinit pacienty. To se dělalo, když byla epidemie třeba moru, tak se obvinila nějaká skupina, upalovali se lidi, vyháněli se zrzaví a podobně. Takže v současnosti máme epidemii obezity, což ve stručnosti znamená, neznáme přesně všechny příčiny tohoto onemocnění, neumíme dělat správně prevenci a neumíme to léčit. Kdybychom to uměli léčit, tak stejně jako mor, cholera a další věci, nemáme epidemii obezity. A v mém světě se například podceňuje vliv dýchání a vzduchu. Například, protože spalování je o kyslíku a v okamžiku, kdy žijeme v uzavřených prostorách, ve kterých vlastně necirkuluje příliš vzduch, tak já si myslím, že jeden z důvodů, proč jsme čím dál tím tlustší, kromě toho, že se nehýbeme, kromě toho, že máme spoustu stresů, kromě toho, že jsme živeni prakticky už skoro pouze průmyslovou stravou, která je vzdálená na hony od toho, co náš druh po čtvrt milionu let vlastně živilo, to znamená, jíme něco úplně jiného, že jo? Pijeme úplně jiné věci. Ženy nerodí 20 potomků, ale zbídou 2. A muži, já nevím co, pracují daleko víc než dřív, protože v době kamene průměr práce muže bylo 5 hodin týdně, takže jako v dnešní době ti muži jsou přetížení. A já bych řekla, že tohle všechno v souvislosti s tím, že utemujeme okna, aby jima neprocházel vůbec žádný vzduch a větráme opravdu občas, tak možná taky dělá něco s naší schopností metabolizovat tuky. A samozřejmě máme patologický světelný režim, protože my nevstáváme při slunce východu a nechodíme spát 2 hodiny po slunce západu, že jo? No, já rozhodně ne. Teda. No já taky ne, bohužel. Ale tam nějaká se spalování, to si mi líbí. Budu doma hodně větrat. Teda. No, je to zajímavé, protože když vlastně se někde měří hladina kysličníku uhličitého, to znamená to, co vlastně vydýcháváme, tak zjistíme, jak se nám ten vzduch mění, jak se vyměňuje. Mm-hmm. A dvoučlenný pár, já teď to číslo přesně neznám, ale je dohledatelné, pokud si nevětrají v normálně velké ložnici, tak si tam jako zvýší hladinu kysličníku uhličitého nad tu mez, která je zdravá zhruba za 3 hodiny. Takže jako to je fakt průšvih. A vzhledem k tomu, že hubnem i v noci, tak je možné, že pokud se neokysličujeme, tak prostě může i toto být jeden z důvodů, proč tloustneme. Jinak teda naši
účastníci Veste to, co jíte. Byli šikanovaní jedinci většinou, bylo jich tam hodně, kteří teda trpěli šikanou ve svém nejbližším okolí. Podobnou šikanou trpěli například účastnice filmu, který se u nás hejtingově jmenoval Příliš tučná sebeláska. Všude v západním světě se jmenoval Fat Front, to znamená fronta na obranu vlastně v závorce lidí robustní tělesné stavby zvaných tlustí. No a další, co tam bylo, že řada z nich trpěla z těch našich účastníků bílkovinosacharidovou podvýživou, což dodnes vlastně není úplně známo, protože se dřív říkávalo, sešli tlustej, tak to chce větší dvorek a delší bič, a v dnešní době si říká, sešli tlustej nežer, ale ono to nefunguje, zdá se. A ta bílkovina sacharidová podvýživa, v čem to přesně spočívá? Že jsem s vámi viděla asi 20 rozhovorů a nikde to přesně nebylo řečeno. Takže představte si, že absolutní množství těch kilojoulů může být i v pořádku. To znamená, ti lidé si doplňují tu energetickou hodnotu stravy tukem anebo alkoholem v horším případě, ale ten poměr, kolik mají bílkovin a kolik mají sacharidů, to znamená bílkovina, to je stavební látka pro náš kostní svalový systém, pro naši imunitu, potřebujeme to na obnovu kůže, prostě to je fakt důležitá složka a každý z nás potřebuje 0,8 gramů minimálně bílkoviny na kilogram své hmotnosti. To znamená, když máte 120 kilo, tak je to 80 a něco, já ne vy, ale někdo, jo. A sacharidy jsou palivo, to znamená, pokud nemáme palivo a nemáme stavební látky pro naši aktivní hmotu, no tak, že to doplníme tukem, který vlastně, dobrá, je to zásobní nějaká látka, která nám pomáhá ve vytrvalostním pohybu, anebo snižuje úniky, tepelné úniky z těla, to znamená proto u těch lidí, kteří tedy mají ještě i kalorickou podvýživu, to znamená, že mají méně, než by měli mít, tak se obalí břicho tukem a to může mít i člověk, který má hmotnost normální, to znamená, má vlastně větší objem v pase a může mít potom problémy zvané metabolický syndrom, to znamená souběh, vysoký krevní tlak, porucha tolerance cukrů nebo až cukrovka, většinou druhého typu, a větší objem v pase, ale jeho hmotnost může být normální, jeho hladina cholesterolu může být vysoká a my pak zjistíme třeba, že trpí vlastně i absolutní podvýživo, ale že má prostě málo bílkovin, málo sacharidů a hradí to třeba občasným nadbytečným příjmem tuku, ale tomu nenahradí ty stavební látky, které potřebuje. Není kalorie jako kalorie? No to jasně, že ne. Já to říkám, když chci dát příklad. Představte si, že máte automobilku. A teď se vám z nějakého důvodu, jeden automobil má jednu karosérii, 4 kola a 8 oken. A teď se vám nahromadí okna. Jo? No tak vy potřebujete přidat karosérie a přidat kola, abyste vyrobil určitý počet aut, aby se vám ta okna vlastně spotřebovala. Jo? Takže když se vám nahromadí tuk, no tak potřebujete chvilku nedávat ten tuk, přidat bílkoviny, sacharidy, jenomže vy potřebujete ještě ty zákazníky, kteří koupějí ta auta, abyste nedělal na sklad celý vůz. To znamená, vy ještě potřebujete nějakou činnost, abyste vlastně zvýšil obrat. A to, co dávám jako otázku, třeba když přednáším na vysoké škole ekonomický MOR, což je management osobního rozvoje. Mně se to moc líbí, že to je MOR. Ano, právě proto říkám. Tak když přednáším MOR na VŠE, neboli MOR na vše, to se mi fakt líbí, jako krásná hrátka, tak jim říkám, vy jste ekonomové. Představte si, že zjistíte, že v nějakém podniku se snížil obrat. A teď vám někdo doporučí, pokud je snížený obrat, přidejte výdaje
a snižte příjmy. Co se stane? No a všichni ekonomové řeknou krach. Aha. A já říkám ano, takže pokud zvýšíme výdaje, snížíme příjmy a stane se metabolický syndrom nebo člověk velmi onemocní, kdo se tomu diví? Teď i obyčejný ekonom ví, že snížení příjmu a zvýšení výdajů vede ke krachu. Nás budou mít ekonomové rádi, obyčejní ekonom. Nevím, obezitologové nás budou mít rádi, protože oni velmi rádi říkají, že se musíte víc hýbat a méně jíst, abyste si zvýšil obrat, což teda nefunguje. Je vidět, že to nefunguje, to znamená příjem a výdaj musí být ve stejné jaksi poloze, ale vy musíte udělat v tom podniku audit, abyste věděl, když budete mít podnik, kde jsou zákazníci, tak co ti zákazníci kupujou. A oni budou v létě třeba kupovat něco jiného než v zimě. To znamená, vy musíte jako ještě sezóně to dávat, tak aby to oni vůbec kupovali. To znamená představa, že stačí odebrat jídlo a že ten člověk se nemusí hýbat, tak to funguje jenom krátkodobě, protože při akutní podvýživě se krátkodobě zvýší obrat, ale dlouhodobě se sníží. A vy se adaptujete na podvýživu, že jo? Já si jenom říkám, když jste tu obezitu vzala z takového epidemiologického hlediska, tak jestli, když moc neznáme příčiny, moc neznáme řešení, tak jestli bych měl já nějak řešit obezitu, když nevím, jak se tam dostanu, nevím, jak se dostanu z toho. A to si ještě představte, že pediatři tvrdí, že 50% toho, že budete obézní, zařídí obézní matka a zbytek, nebo velkou část zbytku, zařídí nitroděložní vývoj, to znamená těch 9 měsíců prokrvení placenty, výživa maminky, její stres případně. A potom typ porodu, to znamená, které bakterie během toho porodu napolikáte z porodních cest maminky. Já se omlouvám, není to úplně chutné. Potom záleží na tom, jak jste kojen a jak se matka stravuje během kojení, to znamená, jak to mléko je kvalitní. Pak záleží na tom, jestli v tom okně imunologickém, který je mezi 4. a 6. měsícem kojení, dostanete příkrmy, jak kvalitní, jestli teda průmyslově zpracovanou stravu anebo normální kvalitní příkrmy, který maminka klohní, že jo? Potom jestli napolikáte půdní bakterie, to znamená, jestli vás někdo nechá plazit se venku a volizovat si ručičky, jestli máte kontakt se zvířaty a s jakými, to znamená, jestli to budou kočky a dostanete toxoplasmózu, nebo to bude pes, nebo kůň, nebo kráva, nebo prostě nějaký takovýhle zvíře. A pak záleží na tom, jestli ve fázi exponenciálního růstu, tedy v pubertě, čili dívenky mezi 11. a 15. a kluci mezi 15. a 18. rokem věku, dostanete o čtvrtinu víc potravy než rodič stejného pohlaví. To znamená, jste-li chlapec, tak o čtvrtinu víc než váš tatínek a jste-li holčička, o čtvrtinu víc než maminka. A jestli dosáhnete svého růstu. To znamená, jako šikanovat někoho dospělého za to všechno, za co podle Freuda, že jo, může matka, a za to všechno, co se dělo v době, kdy ještě dávno nebyl dospělý nebo nebyla dospělá, to je fakt těžce nefér. Čili my většinou v obezitě dospělého věku už jsme odkázáni pouze na sekundární nebo terciární prevenci. My už tu primární jsme jako prostě prohráli. A to je něco, pokud označíme tendenci k obezitě za vrozenou vlastně záležitost organismu, no tak se k tomu takhle musí medicína taky postavit. A ne, že bude nadávat někomu za to, za co vlastně z 90% nemůže. Páně, tak jak se to vyjmenovala, tak si teda říkám, dobrý to. Chudáci ty rodiče, co teďka přemýšlejí, co všechno musí a nemusí. Ale jenom si říkám, že to skoro vyznívá jako, že
všichni varujou před obezitou, ale že můžeme tak leda sedět a točit palcem, jakmile jsme tyhle ty fáze. Ne? Prosím vás, v medicíně to je tak, že jakýkoliv vývoj, nebo vůbec v lidském životě, jakýkoliv vývoj probíhá na hranici komfortu. To znamená, chcete-li s čímkoliv, cokoliv udělat, nemůžete zůstávat ve své komfortní zóně a točit palcema, jo, to nejde. Potřebujete vlastně si dát nějaký směr a tím směrem jak si systematicky dlouhodobě jít. Tohle to platí u všeho možného a u různých medicínských situací. Máte podporu, máte soucit, máte spolupráci, máte podpůrné léky, ale u obezity ne. Tam se dozvíte, že vy jste hroznej, že jako co to děláte a styďte se a fuj a já nevím, to se přežíráte určitě. Jo. Ve všech ostatních oborech vám nikdo nevyvrací, že kecáte, že určitě jste si nebral ty léky nebo že určitě kecáte, že určitě jste si neměřil tu teplotu. Ale jako u člověka, který má opticky výraznou postavu, každý říká, kecáte, vy určitě jíte víc, než říkáte, to byste nebyl tlustej. Jenomže my, když porovnáme mezi sebou prase divoké a prase domácí, tak zjistíme, že prase divoké se hýbe celý den a jí prakticky troj až čtyřnásobek toho, co jí prase domácí, který se nehýbe. No ale když se podíváme na tělesnou stavbu těch dvou zvířat, tak prostě odpovídá to tomu obratu, že jo. Takže já bych jako opravdu byla moc ráda, aby se medicína zamyslela nad tím, co všechno může být příčinou obezity, co všechno může být tedy účinnou léčbou a že by se to mělo dít s respektem k individualitě pacienta a mělo by se s ním zacházet jako s člověkem, který poskytuje validní informace. A já vám můžu říct, že jsem během své praxe potkala spoustu různých typů diagnóz a pacientů, ale co se týče zejména obézních žen, které se trápí celoživotně tím, že drží různé diety, já jsem neviděla lidi, kteří by se týrali víc než tyhle ty ženy. A tam potom, když se dozvědí, no jo, ona hrozně žere určitě, tak je to vlastně kromě toho, že to je nespravedlivé, tak je to ponižování a urážka. A pokud to už dělají podle amerických výzkumů, už i studenti medicíny, tak je něco velmi špatně. To teda... Jedna z myšlenek, která na mě hodně vyskakovala v rozhovorech, byla bez lékaře, bez porady s lékařem se hubnout nedá. Ale ono je to těžký, když tam člověk přijde a první, co se dozví, je, no tak koukejte zhubnout. Tak je to takový začarovaný kolečko potom. No a navíc to se musím vždycky smát, protože vždycky říkám, že kilo svalů, kilo tuku, ale taky kilo prsou váží kilo. A vemte si, že body mass index, tedy kilogram na metr lomeno, tedy metr na druhou, tak tam je dost důležitý ten metr na druhou. Málo kdo se zeptá, jak byli vysocí vaši rodiče a jestli pak vy jste jako vyrostli v té fázi exponenciálního růstu. To nikdo neřeší, ale ještě větší legrace, pokud přijde například k ortopedovi paní, která má prsa F-ka, a bolejí záda, tak ortoped okamžitě navrhne zmenšení prsou, protože řekne, no ty jsou těžký, není divu, že vás bolí záda. Ale běda, když přijde k nutričnímu poradci nebo k nějakému lékaři, paní s F-kama, nikdo jí ty F-ka neodečte, což je nesmysl. Jo? Takže ona, když bych to řekla tedy expressis verbis, ona není tlustá, ale ona je obdařena předpoklady k dobrému manželství, neboli prsatá, že jo. To období exponenciálního růstu se přiznám, že mě fascinuje, protože mám rád Garfielda a název jednoho Garfieldova alba se jmenuje Nemám nadváhu, ale podvýšku. Ano. A to mně přijde, že přesně sedí na tohleto. Ano. Já si myslím, jo, tak je to vtípek oranžovýho kocoura. Ne. Ale že skutečně dělá to na mě dojem, že to tělo má někde uvnitř nastavené, jak máme být vysocí, a, nebo jak máme zhruba vypadat, a když v té fázi exponenciálního růstu nás něco zabrzdí. A víte, co nás nejčastěji zabrzdí? Povídejte. Rozvod rodičů a s tím
související stres. Mm-hmm. A například maminka nedostává výživný a třeba dítěti přestane mít možnost platit obědy ve školní jídelně. Jo? Mm-hmm. A v tu ránu, a teď třeba ještě, přestane mu platit kroužky. Mm-hmm. A najednou dojde k několika různým změnám a tomu dítěti se opravdu ten růst zarazí. A to není o málo, to může být o 10-15 cm. A potom, když si představíte, že ta výška je v tom lomítku na druhou, tak je to daleko významnější v tom celém vzorci. To by vám řekl každý matematik. A ten rozdíl, když třeba dívka nevyroste o 10 cm, tak ten rozdíl nadváha nebo normální hmotnost je 10 kg. Mm-hmm. A to je hodně. To znamená, ono dělat špatnou diagnózu na základě špatných vstupních dat je dneska nějaká móda, zejména u obezity, bohužel. A funguje to tak, že to tělo si nějak vnitřně pamatuje, jak jsme měli vypadat a třeba se tou hmotností snaží to dorovnat? Tak to skoro... Hmotností se to nesnaží dorovnat, ale většinou v okamžiku, kdy se uzavřou štěrbiny růstové, tak vy už nedorostete. Mm-hmm. Ale ty vnitřní orgány, to znamená játra, dorostou do toho potenciálu, jaký měly, srdce doroste do toho potenciálu, plíce dorostou, svaly dorostou, ale ty kosti do výšky už nedorostou. Mm. Takže ten člověk vypadá, jako vypadávali lidé v dřívějších dobách, že byli robustní a byli mrňaví. Když se podíváte, jak jsou velký vchody, tak prostě oni neměli v té fázi exponenciálního růstu tolik potravy a většinou měli těžkou fyzickou práci, měli tu kostru hodně zatíženou, takže ona rostla do šířky. Ale oni byli vlastně drobnější nebo menší vzrůstem. V dnešní době generace mladých lidí je velmi vysoká a to proto, že jednak teda máme trošku, my máme prostě ideální podmínky. My jsme na tom jako ty myši z experimentu o myším ráji. To znamená, my máme kde bydlet, máme celkem vysokou životní úroveň, bavím se o naší západní civilizaci. Máme přístup k jídlu, máme přístup k dečemu možnému a vlastně málo fyzické námahy. Jako my ani nemusíme chodit, my nemusíme nic prát, mít, nemusíme topit. V dřívějších dobách člověk, když ráno vstala hospodyně, tak vlastně první hodinu musela nanosit vodu, že jo, nanosit dříví, zatopit v kamnech, připravit, já nevím, obejít dobytek, podojit krávy. Jo, takže zhruba hodinu po probuzení ona se nezastavila a teprve potom si sedla a začala něco třeba jíst. Proto my máme třeba nejvyšší, nebo relativně vysoký tlak, když ráno se vzbudíme, máme vyšší hladinu glykémie, když se ráno vzbudíme, právě proto, aby nás vlastně ta hodina nestála, abychom neomdlívali, abychom vlastně byli schopni fungovat. No a jak my to dnes děláme? Tak my většinou vstaneme, během 10 minut do sebe rychle něco naházíme, sedneme do auta, jedeme do práce, sedneme v práci. Jo, takže my vlastně máme velmi nefyziologický režim. A tohle všechno samozřejmě může pro náš organismus znamenat, že se chová jinak, než se choval dřív. Samozřejmě prodloužila se doba dožití, máme medicínu, která dokáže lecos a taky máme různé společnosti, které nějakým způsobem posunují nějaké meze, takže třeba body mass index býval jaksi Gaussova křivka normálního rozložení 19 až 29,9. No a najednou se americká asociace v roce 98 rozhodla, že to bude teda 18 až 25, takže šc. Mm-hmm. A najednou máme třetinu lidí, kteří mají nadváhu a říká se jim zhubněte a jste špatní a nevím co. A najednou šup a za rok na to od roku 99 se hovoří o paradoxu obezity. To znamená, že u některých diagnóz body mass index 30 až 40 prodlužuje u lidí 65+, prodlužuje dobu dožití. Jakoby najednou zas platilo, že až tlustí budou hubení, tak hubení už dávno budou studní. Já si jenom říkám, proč to ta společnost posunula?
když je to takovýhle velký, se společenským dopadem, velká změna. No, vidíte, jo, proč pak se šoupe s různými hodnotami, čert ví? Může za to třeba to, že pak musíte brát léky? Kdo ví? Já nevím. Ono se říká, že jsou klinické studie, které něco prokazují, jenomže vědecký pokrok jde dál a v okamžiku, kdy my něco začneme jako snižovat pod nějaké meze, a tady bych řekla, že jediné, co se moc pod meze fyziologické snížit nedá, je hladina cukru v krvi, taky s tou se příliš mnoho nestalo za ta léta. Cholesterol, ten se vám dotvoří v játrech, nějaké další hodnoty, to se vám prostě dodělá, že jo. Ale co se týče té hmotnosti, já jsem to slovo řekla, že jo, řekla jsem slovo hubený. Ona etymologie slova hubený je docela roztomilá, to znamená, chci-li někoho zahubit, tak zařídím, aby byl hubený. Když je dlouho hubený, tak je hubený a pak je hubený. Prostě, jo, zní to tak. Zatímco, když je silný, ovšem tomu Američani říkají fit fat, takže on je fit a oni tomu říkají fat, ale on má třeba poměr aktivní hmota tuk správně a má jenom větší množství svalové a kostní hmoty a je fat. A nebo je fit. A co je důležitější? Je výkonný, je veselý. No, víte co, já nevím, proč se to dělá. Myslím si, že existuje něco opravdu jako Gaussova křivka, která říká, že máme nějaký střed. Když se podíváte na svoje laboratorní výsledky, tak tam máte takový ty tři sloupečky. Tak ten prostřední, to je vrchol té Gaussovy křivky, to je takové to, co nejvíc lidí má. To je ta statistická taková norma, úzká. Pak máte dva sloupečky, to je širší norma, tam když se to posunuje, tak vám doktor řekne bacha, ještě je to v normě, ale jde to dolů, nebo bacha, ještě je to v normě, ale jde to nahoru. A pak máme ale taky výjimky. A výjimky směrem dolů i výjimky směrem nahoru. To znamená, v těchto případech za normálních okolností se doplňuje diagnóza, abychom řekli jasně, vy sice tohle máte příliš nízké, ale pro vás je to vlastně normální. Nebo tohle máte vysoké, třeba hladinu bilirubínu, ale vám to nedělá žádné potíže, takže my s tím nemusíme nic dělat. Ale s tou hmotností, což je taky jeden parametr, se takhle nezachází. Nevím proč. Mně obecně přijde, že jsme se trošku zbláznili do nějakého ideálu, vzhledu, který taky nevím, kde se vlastně vzal a proč se tak hrozně chytil, nebo proč tak hrozně toužíme potom. Protože dřív ideál byla holka, krev a mlíko. Myslím si, že kdyby ten ideál platil dneska, tak mnoho žen je spokojenější se svým životem, šťastnějších. A že se snažíme nacpat do nějakého, nevím. Já nevím, jestli vy se snažíte nacpat, ale vždycky se říkalo, že vlastně třeba takových těch 5P pověstných začínalo u ženský pěkná, že jo? Já jsem nikde neslyšela, že by chlap musel být pěkný. To nikdo od něj nežádá, že jo? To vůbec jako je takové nevyrovnané genderově těch 5P. Že má být pěkná, já nevím, přítulná, poslušná, pobožná, má mít peníze, že jo? To je podstatné. V dnešní době to je prej údajně už jenom 3B. Víte, co to je? Představte si, Jardo. Bourák, barák a babička na hlídání. Prý. No, takže už dokonce ani ten dům ten chlap nemusí postavit. Čili ta pěkná, to bylo jako u těch žen vždycky na prvním místě. Muž má být úspěšný, nebo má být odvážný, nebo má být statečný, nebo žena jako statečná, to tam nikde není, že jo? To by člověk čekal, že má být chlap. A já se ptám, když je teda teďko takový tlak na to, aby ty ženy byly čím dál tím krásnější, je taky tlak na to, aby ti muži byli čím dál tím statečnější? No a není i tlak na to, aby i muži byli čím dál tím krásnější? No právě. A to je velmi divný, že jo? A mě to zase připomíná ten myší ráj, kde byly ty beautiful ones, což byly myšičky, to byly, já nevím, jestli znáte ten pokus, to pan Calhoun udělal. Ale nevím, jestli diváci. Pan Calhoun udělal takový pokus, je to dohledatelné na internetu, milí diváci, kde vlastně myšičkám
vzal takovou skupinku myšiček a udělal jim ideální podmínky, takže bydleníčko a jídlo a odstranil predátory a pití a zábavičky a všechno a koukal, co se bude dít. No tak v první fázi byl exponenciální růst té populace, ty myši se množily, že jo, fungovalo to. No a pak najednou se ta populace zastavila v tom růstu. Ty starý myši už měly obsazený nějaký posty. Nový myši nejdřív začaly kousat svý ocásky, pak začaly kousat cizí ocásky. Prostě z nudy začaly autoagresy a agresy. A vytvořila se tam skupinka krásných krasavců. A ty si začaly leštit drápky, koukat na kožíšek, jo. Chodili ven jenom v noci, s nikým se nepářili a byli úplně blbí. Ale úplně, jo. A zajímavé bylo, že on pak zkusil, jak to udělat, aby zase, jo, a pak to končilo teda propadem, ta populace začala vyhynovat, částečně proto, protože se nemnožila, částečně proto, že si kousali ty ocásky a prostě ubližovali si, čili jako velký průšvih. A on chtěl zjistit, jak to udělat, aby nedošlo k tomuhle. On tomu říkal behavioral sink, neboli jako propad do hlubin chování. No a zjistil, že jediná možnost je, že budou spolupracovat. Hmm. Čili když se chtěla jedna myška nabumbat, druhá musela se šlápnout páčku. A když to takhle udělalo, tak k tomuhle strašnému nedošlo. Prostě museli je nějak zaměstnat vzájemnou spoluprací. No a ty krasavci, oni fakt jako se tak zhlížejí narcisticky v sobě. Mimochodem narcistní poruchu podporujou i reklamy, že jo? Když na to máš, tak to ukáž, ty si to zasloužíš, ty seš jedinej důležitý, že jo. A prostě jako kdyby opravdu na tom, jak má člověk prsa, vlasy, pleť a já nevím co, záviselo úplně všechno. Já si pamatuju, že ještě za nás, a to teda je mi 60, čili to není tak dávno, se říkalo nejdříve v hlavě, pak na hlavě. Ale jako v dnešní době asi... Když je někdo krásný, tak tím se omluví úplně všechno. Ale ty krasavci mezi myšma, co měli všechno, byli fakt hloupí. Blaho se obrací proti nám? Nevím. Já nevím, jestli to je blaho. Já bych řekla, že určitá míra stresu je zdravá. A pokud ten stres nemáme, tak si ho vyrobíme sami. Je to tak? Pojďme se teď na chvíli podívat na ty... věci, o kterých trošku víme, že s obezitou souvisí. Jedna je ta kvalita potravin. Rozhovor natáčíme v září 2022, kdy bohužel s cenami nejenom potravin se dějou různé věci. Mě původně překvapila informace, že obezita je hodně rozšířená v rozvojových zemích, nebo právě když se zhorší finanční situace. Pak mi došlo, že to je hrozně logický, protože lidi začnou kupovat ty průmyslové ne úplně kvalitní věci a už to jde dolů všechno potom. No, hlavně, když se podíváte na tvar těla somálského dítěte, což je takový velký bříško, zvětšená játra, vyhublé končetiny a srovnáte to s naším alkoholikem, tak vidíte, že to vypadá úplně stejně, že jo? Takže opravdu, bohužel, to vypadá, že se jedná o bílkovinosacharidovou podvýživu, která může být buď absolutní nebo relativní a pokud je hrazena tuky, no tak je to prostě stejně špatně, jako když hrazena tuky není. Takže já opravdu si myslím, že to, že tlustí jsou v chudých zemích, je vlastně trošku důkaz toho, že pokud chybí kvalitní potraviny s dostatkem živin, tak lidi tloustnou. A je zajímavé, jak jste říkal, že se zdražují potraviny, tak já jsem teď mluvila s takovou skupinou matek a ty říkali, že začínají pěstovat brambory, začínají si pěstovat nějaké svoje, ať už rajčátka nebo okurčičky, dokonce různě se snaží sázet stromy a začínají dělat výměnný obchod. Takže já ti dám brambory a ty mě dáš nějaký, já nevím, kozí sýr nebo mrkev nebo něco. Čili se vracíme k matriarchátu a prvobytně pospolné. Jako kdybychom na té spirále vývoje vyjeli někam,
kde už ty peníze přestávají plnit tu funkci, kterou ze začátku měly. No. Já si vůbec myslím, že čeho se drapsne obchod, tak to začne upadat. Myslím si, že právě ty myši, když spolupracujou a mají tu vzájemnou výměnu a vzájemně výhodnou spolupráci, takže prosperují víc, než když mezi ně šoupneme obchodníka, který to přes peníze všechno předělá. No. Mm-hmm. To jsou i krásné experimenty na opicích, když jim vytvoříte ideu platidla, tak co se potom začne dít? No, takže... je to příšerný, ale opravdu, jako, já jsem slyšela takový heslo, který jako kdyby to celé vysvětluje, jak je to příšerný. Říká se, že od dob Féničanů slova prosím a děkuji ztratila svůj význam. Jo? Féničani vynalezli peníze, takže od dob Féničanů. Nepotřebujeme říkat, prosím, děkuju, všechno má svou cenu. Nemá. Ty nejlepší věci v životě jsou zadarmo. A zároveň jsou peníze k nezaplacení. To je zajímavé. Co, aby to nevyznělo anarchokapitalisticky, že i ty peníze mají svoji roli, ale někdy se trošku přehání, bych řekl. A jakmile se cokoliv přehání, a to jsou stoici, že jo, a podobně, jakmile se cokoliv přehání, tak z toho neplně nic moc dobrý. No, to se mi moc líbí, že vlastně cokoliv můžeme vnímat na škále, kdy ta škála od nuly do desítky, tak ta nula až trojka a ta sedmička až desítka jsou extrémy a my bychom to měli šoupat do toho prostředku. A mně se líbí třeba takové to yin a yang, to znáte, že jo? Ale víte, že to je dynamický, pohyblivý útvar? Totiž my to známe, no vidíte, my to známe jako prostě průřez nějaký, v čase průřez a ještě v rovině průřez. Mm-hmm. Ale ona je to údajně koule, uvnitř které je rovina, která se vlní. A v těch jednotlivých částech se vždycky z prostředka začíná dělat ten pravý opak, který to postupně nahradí a zase z toho prostředka. Čili ono je to... Se to přelívá. Ono se to nepřelívá, tady je furt ta... taková ta vlnící sehrana, ale v těch jednotlivých částech to černý v prostředku má bílý, až to zbělá a v prostředku vyleze černý, až to z černá a v prostředku bílý a to dělá každá ta půlka obráceně. A tohle je vlastně yin a yang. A to se mi moc líbí. A ještě se to celý točí. A já si představuju, že to ještě zpívá. Tak to slyším poprvé, ale je to krásná myšlenka. Že je to nádherná myšlenka. A ještě jako já si představuji, jak ta hrana se tam vlní. Jako je to dynamický proces. Mm-hmm. A my, když to zastavíme v čase a ještě to přeřízneme, tak z toho vidíme jenom maličký výsek. A proto se mi třeba líbí ta metoda, kterou pracuju, což je systemika, která vlastně vidí věci ne že univerzálně, ale vidí multiverzum. To znamená, může to být tak, a ještě jinak, a jinak, a ještě jinak, a ještě jinak, ještě modrý, ještě to zpívá, ještě se to točí. A yin a yang mi k tomu celkem dobře sedí. Mm-hmm. Tak k systemice se věřím, ještě dostaneme. Existuje něco jako na jedné straně super potravina, nebo ten termín je hodně používaný, ale nevím, jestli má nějaké opodstatnění, nebo jestli je to jenom taková komerční hříčka. A na druhé straně nějaká úplně temná potravina. Jejde, máme super potraviny. Já vám vyjmenuju české super potraviny, můžu? Určitě. Takže maliny, borůvky, ostružiny, jahody, česnek, cibule, pažitka, libeček, třezalka. To jsou české super potraviny. Nehledě na to, že máme české houby, my jsme jeden z mála národů, který opravdu ty houby sbírá. Což znamená, že my jsme museli zažít v historii spoustu hladu, protože to nás donutilo, abychom prostě jedli i tohleto. No, takže každá super potravina je na něco super a na něco zase nemusí být super. Přijde mi, že většina takových těch věcí, které považujeme za velmi důležité pro stravu, jsou zároveň alergény. Čili zase najednou se bavíme, že záleží na konzumentovi,
na množství té dané potraviny, na frekvenci, s jakou ji ten člověk konzumuje, na jeho zdravotním stavu, na jeho psychické zátěži, fyzické zátěži a předchozích stravovacích zvyklostech. A já se musím vždycky smát, když slyším, jak někdo si koupí houbu šitake z Číny, tak tam jenom upozorňuji, že bacha na to, že ani Čína, ani Amerika nejsou vázány, tyto země, legislativou Evropské unie ve věci prokázaných zdravotních tvrzení o potravinách a dietních doplňcích. To znamená, oni vám můžou říct, co všechno to dělá, jako za kouzla, protože to u nich není trestné. Mm-hmm. Ale u nás si to kupujete na vlastní nebezpečí a pokud si koupíte nějakou řasu chlorelu, která bude z nějaké oblasti, kde jsou v ní třeba těžké kovy, no tak jako co vy s tím, že jo? A hlavně ono to může být předražený a ono to tam vůbec nemusí být. Tady vždycky říkám příklad toho, že jsem viděla na nějakých stránkách nějakého čínského prodejního e-shopu, že tam prodávají výtažek z dančí placenty a tam jsem si řekla, jakože to samozřejmě má úžasný super potravinový věci, co všechno to dělá. A jsem si říkala, existují dvě možnosti, nebo jich je 10, že jo, ale tak jako takové extrémní dvě. Buď, a tuto možnost já bych viděla radši, tam není žádný výtažek ani z dančí, ani z placenty, tak to by bylo fajn, že to jsou jenom prostě řeči. Jo. Tak to přijdete jenom o peníze. Ale ta horší varianta, že tam je výtažek z dančí placenty a to by mohlo být velikánský biologický riziko. Takže já bych radši, když by to tam nebylo a když by to byly jenom řeči. Mm-hmm. To by se mi líbilo. No. Takhle se prodávaly vajíčka, ta semnice pro hubnoucí. Jo. Tady platí, že prostě zoufalí lidé dělají zoufalé věci a dělají věci, které můžou v konečném efektu jim přinést větší rizika než ta situace samotná. No. Jo, takhle už se prodávalo. Od času hadích olejů. Jo, jo, samozřejmě. Ale když se podívám na druhou stranu toho uvozovká spektra, tak jsou slyšet i hlasy, že třeba lepek je špatný úplně pro všechny a že ty, co mají celiaky, tak vůbec, ale my, když přestaneme všichni jíst lepek, tak nám bude úplně nejlíp, jak nám může být. No jasně, protože my ho jíme jenom 12 000 let a náš druh se na něj vůbec neadaptoval. No, to je báječný, no. To je stejný, jako když já poslouchám o tom, jak je super paleostrava, že to je maso se zeleninou. Víte, co se jedlo v paleolitu? Prej. No já to vím z jednoho rozhovoru, ale... Já vím. Ne, ale to je jenom ráda říkám vždycky takový bonmot, protože v paleolitu v době kamenné takhle podobně žila naposledy, myslím, před 20 lety populace na Papui Nové Guineji, kde to vlastně ti paleoantropologové zkoumali. No, takže 80% potravy zařizovaly ženy sběrem. A jenom 20% zařizovali muži občasným lovem, protože jináč střežili a hlídali a ostřili nástroje a tak. No a ty ženy samozřejmě nezbírali jako jenom kořínky a ovoce, že jo? Tak sbírali, prostě tak nalovili nějaký ryby. Od té doby jíme žáby, jako Francouzi jedí, jedli se nějací ty hlemejždi, že jo, hadi se jedli, jedli se hlodavci, chytali se ptáci, to byly ještě donedávna čihaři, kteří chytali ptáky, jedli se vajíčka. No a samozřejmě ti muži lovili tedy ze začátku během, posléze nějakými nástroji, velká zvířata, ale na místě většinou vypili krev těch velkých zvířat, tím se posilnili, snědli vnitřní orgány, nejčastěji jatýrka, prostě něco, co jako snadno sníte. No a museli tam nechat pro predátory hodně toho jídla, protože jenom blázen by tahnul na zádech mamuta, když za ním jdou vlci a tygři, že jo. Čili do kapsy vzali trošku pro ženy,
No ale hlavně člověk byl v té době lidožrout, že jo? Takže pohřební rituály se děly tím, že jsme snědli dědečka. A tak říkám, že pokud soused drží paleostravu, zamykejte. Mě by jenom hrozně zajímalo, jak to vznikne a jak se to tak strašně moc chytne. Že vznikne nějaká paleo dieta, říkejme tomu, jak budeme chtít, která není historicky podložená, protože člověk lidožrout, není vědecky podložená, protože se neukazuje, že by ta dieta měla nějaký, v lepším případě nemá pozitivní efekt, v horším případě má nějaký negativní. Ano. Tak jak je možný, že něco takového vznikne za prvý a za druhý, že se to tak rozšíří a všichni pak z toho bláznějí? A... No, protože lidi jsou stádní. Mm-hmm. My jsme společenský druh. To znamená, a samozřejmě tam existuje hierarchie, to znamená, máme nějaké přirozené vůdce, pak máme nějaké bety, to je takový velkovezír, pak máme gamy, to jsou skupinová zvířata, když potkáte jednoho, tak vám uhne z cesty, ale jak jsou tři, tak vám cestu zastoupí a začnou něco pořvávat. Že jo? Pak jsou ty obětavé delty, které se snaží pomáhat a vzájemně spolupracují. No a pak jsou ti epsiloni, což je taková ta spodní vrstva společnosti, to jsou lidi, kteří moc nepřemýšlejí a nechají se vlastně čímkoliv zblbnout. No a tudíž v každé takovéhle skupinové společnosti může ten elita říkat, co chce. Prostě pokud si ten spodek myslí ptákoviny, které jim tam nacpou z různých důvodů, ty gamy s těmi betami, no tak jako co, že jo. Já bych řekla, že to, že takové informace, které jsou suché, podané vědecky, tak nikoho nebaví a nešíří se a on jim taky málo kdo rozumí, že jo. Kdežto takové ty šokující zprávy, jakože kolik, to vždycky jsem, počkejte, přemýšlím, kdo to, abych citovala, ale já si to teď nevzpomenu. Pokud řeknete, že člověk snědl houbu, tak to nebude plnit samozřejmě přední stránky. Ale pokud řeknete, že houba snědla člověka, tak se to bude šířit. A teď existuje takzvaný backfire efekt, což je psychologická věc, která říká, že v okamžiku, kdy se zeptáte skupiny lidí, jaká je tráva, půlka vám řekne, že je zelená, druhá půlka řekne, že je třeba žlutá, hnědá, něco. A vy jim uspořádáte přednášku na téma tráva je zelená, protože obsahuje chlorofil. Mm-hmm. Tak ta půlka, která si původně myslela, že tráva je zelená, řekne, vidíte, tady to říkají v té přednášce, takže my měli pravdu, tráva je zelená. A ten zbytek řekne, proč by dělali přednášku, kdyby tráva opravdu byla zelená. Víte, to tajemství je, že oni nám to říkají, aby my jsme uvěřili, že tráva není žlutá, ale je zelená. Čili po tomhletom vlastně expoze si ty dvě skupiny jenom posílí to svoje přesvědčení. Čili nemá cenu vyvracet, nemá cenu prostě přesvědčovat hold. Vždycky tady bude skupina lidí, která běží potom, aby četli různé bulvární zprávy a šířili paniku a já nevím co. Říká se, že je taková kaskáda, kdy máte nejdřív šeptandu, to znamená rozšíříte informaci. To je takové, to jedna paní povídala, slyšel jsem, že kdesi v Asii se stalo tohle, že jo? Potom vytvoříte prestižní, to je takové, to král je nahý. Jo, vy jste ještě neslyšeli, že tohle to, no to se teda styďte, to byste teda měli vědět. A jakmile ten člověk je trošku oslaben a říká si, no to jsem blbec, že jsem to neviděl, tak mu dáte možnost a řeknete, no ale když si koupíte tohleto, tak teprve uvidíte a všichni už to kupujou a všichni už to vědí. A když to všichni kupujou a vědí a vy ještě ne, tak teda koukejte s tím něco dělat. A člověk tenhle tlak jako špatně snáší, tak si to rychle koupí. A pak si řekne, já jsem takový blbec, proč já jsem to dělal. Ale
v tu chvíli má pocit, že dělá něco dobrého pro své zdraví a pro svou peněženku a tak. Mm. Já jsem teď narazila na takový další zvláštní hoax, takovou zvláštní reklamu, jak když máte zbytečných 600 korun a je to velmi špatnou češtinou, takže je to nějaký špatný překlad nějakého podivného serveru, takže jako kupte si naše kryptoměny a budete mít najednou strašných peněz a hodí se to pro skupinu 40 až 60 letých lidí. A já jsem si říkala, pane bože, kdo tomuhle tomu věří? Ale jsou lidi, kteří tomu věří. Bohužel, doplatí na to sami. No. Hmm. Takže nezávisle ověřovat informace alespoň ze tří zdrojů a trošku použít vlastní kritické myšlení. A platí tady na to takovéto kví prodest, neboli komu to prospěje. Ještě jsem se chtěla zeptat, co se týče těch stravovacích směrů, tak v jednom rozhovoru jste říkala, že mléčné výrobky, ryby a vejce jsou prokazatelně nejlepší stravovací styl? Počkejte, já jsem tam určitě říkala, že klinickými studiemi opakovaně prošla jako pozitivně na zdraví člověka účinkující lakto-ovo-pisco-vegetariánská strava. Mm-hmm. To je něco, na co jsou klinické výzkumy i generační, to znamená, že pokud se takto stravuje dědeček a rodič a dítě, takže během těch generací se některé nemoci zlepšují, ale je to smíšená vegetariánská strava, která se velmi liší od veganství, prosím, to bych ráda zdůraznila. Čili je to, většina jsou rostlinné produkty, k tomu vlastně vejce, to je to ovo, lakto, to znamená mléčné výrobky, a pisco, tedy ryby. Mm-hmm. A tato strava je to občasná konzumace ryb, občasná konzumace vajec a občasná konzumace mléčných výrobků se z dlouhodobého hlediska při vegetariánské stravě prokázala jako nejprospěšnější. Člověk je všežravec a na tento typ stravy jsme adaptováni dlouhodobě. Tam slyšíte, že nejsou úplně ty obiloviny, není tam tolik toho lepku. Nejvíc lepku obsahuje z obilovin pšenice. A to už se dávno říkalo, že hrách a kroupy, to je hloupý, to my jíme každý den, ale vdolky z bílé mouky jenom jednou za týden. To znamená to, že my v současnosti jíme vlastně většinu té pšeničné mouky, té bílé mouky, tak to je možná hlavní problém, proč je tolik lidí, kteří trpí intolerancí lepku. Je toho moc prostě a všem moc škodí. Ono i vody, i voda bude, pokud jí vypijete 10 litrů, pro vás toxická. Čili je to frekvence, je to množství a je to vnímavý nebo odolný konzument. Tohle je důležité vždycky zhodnotit. Jste zmínila veganství, což je fanatický alternativní směr. Ano, je to tak. A tak zase, proč to lidi dělají? Já dokážu pochopit, když někdo říká, já nechci, aby se ubližovalo zvířatům, já nechci, aby zvířata žila ve špatných podmínkách. A když někdo přistupuje na veganství, protože si myslí, že to biologicky je úplně to nejlepší. Tak. Ráda bych řekla, že cituju pana doktora Kohouta z jeho knížky o různých směrech stravovacích. To, že je to alternativní výživový směr, znamená, že na to lidský druh není příliš zvyklý. To, že to je směr, který neškodí příliš mužům, jako minimálně pokud se používá jenom krátkodobě, tak je proto, že muži mají ve své svalové hmotě větší zásoby vitaminu B12 a do dalšího vlastně deficitu, řekněme DHA, to znamená omega-3 nenasycených mastných kyselin, se dostávají pomaleji, protože jedí větší množství potravy, to znamená, mužům militantní veganství neuškodí tolik jako ženám, které ztrácejí krev každý měsíc, to znamená, oni
si vypotřebují vitamin B12 daleko rychleji. A co se týče těch nenasycených mastných kyselin omega-3, tedy jejichž bohatým zdrojem jsou ryby a rybí tuk, čili EPA, DHA, tedy eicosapentanová kyselina a dodekahexanová, já se omlouvám, ale tak u žen je ten problém, že oni živí miminko, pokud se rozhodnou být maminkami, a pokud nedoplňují tyhle ty typy rybích tuků během těhotenství a vitamin B12, tak v určitém procentu mohou to miminko neurologicky poškodit. Ten problém je, že ono se na to nemusí přijít během těhotenství, protože se to nějak neprojevuje. Projevuje se to až v dalším vývoji toho miminka. To znamená, že ono nezvedá hlavičku, neotáčí se. Oni, pediatři, ho vyšetřují, dokonce mu udělají lumbální punkci, vlastně nic nenajdou. A pak někoho napadne zeptat se maminky, jestli není veganka a jestli doplňovala B12 a rybí tuky. Dozvědí se, že ne, protože ochraňuje zvířátka a má doživotně neurologicky postižené miminko. Pak je otázka, jestli teda chráním miminko nebo zvířátka. Pár teček, já mám vybráno, já vím. Nápadně. Ještě, když jsme se tu bavili o alfách, betách a tak podobně, tak jenom přemýšlím, nevím, jestli to je vaše zkušenost, ale mně přijde, že tyhle ty některé, abych nenasazoval psí hlavu, některé alternativní směry stravování jsou poměrně agresivní vůči těm, kdo nezastávají tento způsob. Každý fanatik je agresivní. Jo. To už tak k sobě patří. Víte, medicína by měla být založená na důkazu. Ale problém je, že pokud se bavíme o vědě, tak věda sama sebe vyvrací, aby zůstala vědou. Mm-hmm. To znamená, vy uděláte hypotézu, tu hodíte do světa a všichni vědci se zuby nechty snaží vám ji vyvrátit. A když se to nepodaří, tak se z toho stane teorie, která se musí ověřovat pokusem, a když se to nepodaří, no tak se to vyvrátí a zase musíme vymýšlet dál, že jo. A tohle to pro laiky zní, no tak jako mají se jíst vajíčka nebo nemají se jíst vajíčka. A když se říkalo, že vajíčka škodí, že mají cholesterol, a pak zase jako vajíčka neškodí, tak jak to je doopravdy? Mm-hmm. Žádný doopravdy není. My se k pravdě pouze přibližujeme. A ten, kdo tvrdí, že tu pravdu má, to se říká jako následujte toho, kdo pravdu hledá, ale utíkejte před tím, kdo už ji našel. To je nádherný. Moc se mi to líbí. Takže bacha na fanatiky. Já sama se snažím jako nebýt fanatikem, ale někdy prostě si tak i připadám, protože se snažím fanaticky vyvracet pitomosti, což je pitomost. Samozřejmě to nemá cenu dělat, no. Když jsme se tu zmínili taky o pohybu, jako takovém pomocníku, tak mě překvapilo, že nějaké minimální hranice, které by člověk měl naplnit, takže jsou u muže asi 5 hodin týdně, ženy 12 hodin, děti 25. Mm-hmm. To mi hernajz nepřijde tolik. No vidíte. A že s tím máme takový problém. My ne. Ale někdo s tím má strašný problém. Aha. Jako když si vezmete, já když to říkám, těm žákům základních škol, tak oni na mě koukají, jakože jsem vylezla z hrobu nějakého dávného. Když povídám, že za našich mladých let jsme se hýbali od 2 do 7 a v 7 večer jsme ještě prosili mami ještě chvíli a v sobotu jsme chodili dům od domu a říkali, pojďte ven. A kdo měl takzvaně house arrest, neboli domácí vězení, tak koukal smutně z okna, jak spolužáci a kamarádi lezou po stromech a honí se. A na prázdných ulicích, kde nejezdilo jediný auto, jsme hráli vybiku a hráli jsme, já nevím, skákali panáka. Tak oni na mě koukají, jako co blbnu. A říkám, že tehdy se každé dítě školou povinné hýbalo 50 hodin týdně.
A jako bylo to normální, ale lezli jsme po stromech, házeli jsme po sobě kamenama, dostali jsme lepáka, když jsme odmlouvali, že jo? A nikdo jako prostě se tím nezabýval, pak jsme byli odolní. A v dnešní době se jako lidi bojejí dítě pustit samotné ven. Je to fakt průšvih, jako vymizely dětské party. A já když se koukám na ta prázdná hřiště, která v městské části dokonce jako vybavují něčím a pak je zamknou. Aha. Ale on stejně nikdo není, kdo by tam chtěl. Protože já jsem si představovala, že kdyby to bylo za našich mladých let, tak my přelezem ten plot, že jo. Pomůžem si tam vzájemně a přelezem to. A dneska tam nikdo není. A občas, když vidím nějakou odvážnou matku s nějakými dětmi, tak prostě je to spíš výjimka, no, a je to škoda. Já, když si vemu, že ve stejný čas u nás byla zrušená vojenská služba základní a ve stejný čas začaly být mobilní telefony, na kterých byl internet, tak si říkám, kam to jde? Kam to jde? To bude velký průšvih jednou. To říkal Robert Záruba, že oni, když vyrůstali, tak si hráli na plácku, který byl křivej a já nevím, co všechno. Takže jsou nádherný hřiště, které se stavějí, úplně vybavený, krásný, a nikdo na nich není. Nikdo na nich, no. A my jsme si hráli jako na různé věci, že jo. My jsme prostě, fakt ta parta, tam jste se dostal do kontaktu s vrstevníky a učil jste se přirozenou formou mladší od starších. A zase ty starší se učili dávat pozor na ty mladší, čili bylo to tak jako to. Dneska bohužel jsme prostě izolovaní. No. Je jiná doba, tak já doufám, že se zase něco mění, možná snad. Jaký vliv na nás má spánek? Báječná otázka. Tak já už jsem říkala o tom, že nevstáváme za slunce východu, nechodíme spát pár hodin po západu. Je velice zajímavé, jak teďko lidi absolvují světelnou terapii a nechají na sebe svítit červeným světlem. Přitom jako když ráno vstanete při slunce východu, tak máte červený světlo zadáčo. A večer, když chodíte jako na procházku při slunce západu, máte červený světlo zadáčo. A ještě navíc přes den máte vlastně to spektrum tak, jak to my jako savci ideálně potřebujeme, akorát by to chtělo být venku. Celý den tedy, abychom jako se dostali do toho světla. No samozřejmě od 6. hodiny večerní se nám začne vylučovat spánkový hormon melatonin, ale pouze tehdy, pokud vypneme zdroje modrého světla. Pokud nevypneme žádný melatonin, pak se nám blbě usíná. Jenom pro ty, kdo to nevědí, tak zdroj modrého světla je televizní obrazovka, počítač a mobilní telefon. Kdo to chce nějak trošku snížit, tak si může vzít brejle se žlutým filtrem nebo si tam dát na tom telefonu ten spořič. No ale my nevíme, jestli to stačí, že jo. Lepší je to vypnout, no. Koukat do ohně, povídat si povídky, pohádky, zpívat si. To je zajímavé, jak lidi nespívají. Kde jste si naposled zaspíval, Jardo? Dneska, ale možná jsem trošku výjimka, já jsem na hudbu úchyl, takže... Super. To nejste úchyl, máte hudbu rád a rád si zpíváte. To není úchyl, pozor. To je báječná věc. Lidi zpívali, lidi si povídali, teďko lidi četujou. A ještě lidi spolu chodili, teď spolu četujou, že jo. Takže spánek, ano, je důležitý. V podstatě my bychom měli za ideálního stavu projít čtyři až pět spánkových cyklů. Každý spánkový cyklus má zhruba hodinu a půl, 90 minut. Různě hluboký je ten spánek. No a během spánku bychom měli mít teda tmu, měli bychom mít ticho, hlavně bacha na červené světlo zase během spánku, protože to ruší, že jo, všechny možné monitory jakoby měly být vypnuté. No a měli bychom mít čerstvý vzduch, o tom už jsem hovořila, což je kámen úrazu, a měli bychom mít nižší teplotu, protože my spíme
ve strašně přetopených prostorách. Jako ideální teplota pro spaní je 10 stupňů. 10? Hmm. To je ideální, vážně. A to se spí krásně a hluboce. Samozřejmě pod peřinou, že? Báječně se dýchá. No, pak se zdají sny. To se teď možná bude hodit. Víte. Pak je ještě jedna taková věc, která je teďka hodně, hodně módní, a to je mikrobiom. Že mi přijde, že teď se mikrobiom nebo říká se, že mikrobiom může za rakovinu stejně jako kuří oko a že všechno je mikrobiom. Tak... No, tak helejte, já se vás teda zeptám, když používáte slovo mikrobiom. Hmm. Co to je mikrobiom? Já si představuju, že je to nějaká fauna a flora v naší zažívací soustavě. No, vidíte to. Tak mikrobiom je genom. Proto je to mikrobiom. Mm-hmm. Je to genom všech našich symbiontů. Ah. Nejenom těch ve střevě. Těch máme kilo a půl. Ale jsou to i ti, které máme na kůži. Jsou to i ti, které máme na sliznicích. Prostě všechno naše osídlení, jejich geny a těch genů je mnohokrát víc než našeho vlastního genetického kódu. To znamená, že jeden člověk je 10% člověčích a 90% nějakých symbiotů a jejich genů. Což je jako úžasná představa. A v podstatě to, o čem vy jste hovořil, tak to byla ta střevní flóra, tomu se říká střevní mikrobiota, to znamená, to jsou ta mikrobiota. A jich je kilo a půl. A v okamžiku, kdy někdo dostane nápad, že rychle zhubne, na váze 5 kilo, no tak si veme projímadla, já to prosím nedoporučuju, já to jenom říkám, že to většinou takhle lidi udělají. Takže se zbaví 2,5 kila stolice a veme si nějaký diuretický čaje, kterým se říká detoxikační, aby to znělo jakože fakt bacha. A odvodní 2,5 litru a máte 5 kilo dole. Co to udělá s tělesným tukem? To, když jsem se ptala o smáku, tak mi zcela správně řekli, že procento tělesného tuku stoupne. To znamená, že já odvodním, já vyprázdním střevo, já sám, že mám o 5 kilo dolů, ale tuku mám percentuálně víc. Takže pěkná blbost a vlastně klamání spotřebitele. Je to prostě opičárna. Ale když na to někdo skočí, no tak hold prostě za blbost se platí, se říká, víte. Jo, to je moudré přísloví. Těch přísloví je spousta a čím jsem starší, tím víc jsem teta Kateřina, že jo, ze Saturnina. Kam nemůže čert nastrčí babu. Já mnoho psů znají, co jsme. Jo, naštěstí nechodí nikdy samo. O některých věcech se ale nežertuje Saturnin, takže... Jasně, přesně tak. Ještě poslední věc, než se posuneme dál. Přišlo mi, že věříte, že co se týče fungování těla, tak zastáváte, nebo přijde vám jako dobrá myšlenka, takový ten princip, samá voda přihořívá. Jo, určitě. Mimochodem, já bych hrozně nerada, věříte, jo. Aha. V okamžiku, kdy je něco evidence-based, tak já tomu nemůžu věřit. To moc hezky pan Jiří Grygar říká, že mezi vědou a vírou nemůžou vzniknout rozpory, protože každá z nich pracuje na úplně jiné bazi. Ale můžou vzniknout rozpory mezi vědou a pavědou a mezi vírou a pověrou. A kolem hubnutí je strašná spousta pavědeckých keců a strašná spousta pověr. Opravdu neuvěřitelný. Čili já mám některé věci ověřeny a žádám, aby lidé, kteří k nám přijdou, tak aby zaprvé se naučili dokumentovat svoji stravu, aby se zamysleli, kdy mají na co chuť a proč asi, aby zkusili takovou tu sebereflexi a zpětnovazebně si říct, co mi toto tělo vlastně říká.
pak je dobré, aby si nechali udělat prevenci a přinesli výsledky z té prevence. Velmi často se nám stává, že oni tam jdou třeba po 15 letech poprvé. Jo. Mm. Takže to tak bývá. A tam se dozvědět třeba, že mají cukrovku. A v tu ránu nemůžou držet redukční, ale cukrovkovou dietu. A nebo jaterní, a nebo ledvinou. A nebo dietu na podporu léčby při hypertenzi. Prostě nebo nějakou výživnou někdy dietu, pokud mají málo svalové hmoty. Že jo. A zas nestačí to jenom jídlem, ale je potřeba k tomu udělat třeba ten odpočinek nebo upravit spánek nebo psychický stav. Velmi často u těch lidí, kteří drželi opakovaně nějaké podvýživové diety nebo uvěřili nějakým strašným metodikám příšerným, jako třeba jenom ovoce nebo jenom zeleninu nebo já nevím, ty půsty, jako prostě nějakou dobu, tak vidíme vlastně pocit strachu při tom, když mají konzumovat nějakou potravu, poruchy příjmu potravy, to znamená manipulují s jídlem, snaží se svůj vlastní organismus donutit, aby teda něco jedl, něco nejedl. Nevždy to vede k dobrým výsledkům a čím mladší, tak tím víc ten organismus ještě není zvyklý na to, že je týrán, takže ještě zareaguje, ale potom udělá jojo efekt, aby si doplnil tu ztracenou aktivní hmotu, obalil tukem proti úniku energie. No a po čase ti lidé zjistí, že jsou v rezistentním stavu, kdy vlastně, ať už dělají, co dělají, tak se neděje vůbec nic. A tam je teda velikánské psychické utrpení a jsme v bludném kruhu. Čili tam je potřeba zasahovat postupně, přesně jak jste říkal, že něco zkusím a koukám, jestli se mi uleví, jestli mám pocit větší energie, větší výkonnosti, jestli mi to chutná, jestli se mi upravuje stolice, močení, zdravotní stav, já nevím, glykemie. Prostě mělo by to být komplexní. A za ideálního stavu, čím déle dělám ten režim, který je pro mě optimální, tím se mi daří lépe. Mm-hmm. Takhle by to mělo být. Samozřejmě jsou tam limity, ale aspoň menší únava, větší výkonnost, lepší parametry, tohle to by mělo být. Pro Bleska taková hříšná myšlenka, že bych vás někdy hrozně rád posadil vedle nějakého biohackera, kteří prosazují různé půsty a podobně. To by bylo viděl, můžou to dělat. Helejte se, mně to nevadí. Jako, že to funguje tomuhle, mně se vždycky líbí. To je přesně to, co dělají ti lidé, aby získali víru těch následovníků. Jo. Mm-hmm. Takže vy uděláte. To je přesně nasedá na magické myšlení člověka. My jsme druh, který vyvinul magické myšlení jako obranu před nepoznatelností světa. Takže jako když jsme něčemu nerozuměli, tak jsme si na to vymysleli nějakou magii. Mm-hmm. A tam vždycky máte proroka. Ten prorok vymyslí nějakou metodu. Teď jí všude prorokuje, řekne, že jemu to fungovalo. Já když jsem nosila brejle, tak jsem říkala, kdybych já byla takovejhle prorok, já jsem měla astigmatismus a měla jsem hodně silný brejle na krátkozrakost, tak bych řekla, tyhle brejle mi pomohly, to znamená, já je budu prodávat, vám všem, kdo špatně vidíte, pomůžou pouze tyto brýle, bez ohledu na to krátkozraky, dalekozraky. Tyhle brýle pomohly mně, takže tyhle brýle pomůžou vám. A jestli vám nepomůžou, je to vaše chyba a vy si na ně musíte zvyknout, protože ty brýle jsou správně. Mm-hmm. To vy jste špatně. Mm. Takže tak nějak. No. Takže jako klidně biohacker, ale víte co? Oni si říkají správně. Bios je život. Mm-hmm. A hacker... Co je hacker? Ej, další zkouška. No. Co je pak to, je hacknout? Je to někdo, kdo se nabourává do systému za účelem? Vidíte, čili oni sami o sobě říkají, že se nabourávají do svých vlastních životních funkcí. Mm-hmm. To je jako, když vemete beranidlo a jdete roztřískat dveře bránu do hradu. Jo? Mm-hmm.
a pak ho teda obsadíte. Já nevím, jestli bych chtěla, aby se mě zmocnil biohacker. Asi ne. Je to nějaký antivirus a firewall. No, vidíte, antivirus. A já bych řekla, že to jste řekl teď krásně, protože ty informace se někdy šíří opravdu jako virus. Hmm. A pokud chytějí vnímavého jedince, ve kterém se množej, tak on se stane nakažlivý, jo? Ale zase řada lidí, když jima projde ta informace virová, tak získají imunitu, že? A to jsou ti, kteří kriticky myslí, no. A nebo se nechají vakcinovat tím, že si předtím přečtou nějakou věc, která dává trošku větší smysl, no. A to je každého věc, jestli se chce stát nosičem viru a šířit ho dál. Určitě. Zrovna teda přinejmenším informačního. No, víte. Rozhodně. Ano, jistě. Pojďme se zase posunout trochu dál. Ve vašem životě bychom našli dva televizní pořady, ono jich bylo víc, ale myslím, že ty dva jsou takové hodně významné. Začnu s tím prvním. Vy jste to shrnula způsobem 7 let, 370 dílů a k ničemu. Mm-hmm. Proč myslíte, že to bylo k ničemu? Protože každý díl se natáčel 100 hodin. My jsme byli vlastně otroky nějakého formátu. Do toho formátu patřila dramatická hudba na začátku, patřila tam lednice, patřil tam stůl hrůzy. Slyšíte, jak to působí všechno na emoce. Mm-hmm. No a my blázni s inženýrem Havlíčkem jsme se v tomto formátu snažili předat seriózní informace. Takže samozřejmě se nám to nemohlo podařit, protože ten formát byl udělaný jako reality show, aby jako wow, yeah, podívejte se, helejte se. A je zajímavý, že hlavní skupina diváků byly 8 až 10 leté děti. Mm-hmm. A já, když jsem se potom na to ptala, proč vlastně, tak se jim líbilo, jak se tam ponižujou ty tlustý, což teda, to byla poslední kapka v rozhodnutí, že toho asi necháme. No. Mm-hmm. Je to škoda, protože my jsme měli možnost, kterou nemají kolegové, přijít přímo do bydliště těch dotyčných lidí a vlastně vidět vztahy a vztahy mezi těmi lidmi, to, jak ti lidé uměli nebo neuměli vařit, to, jak vlastně chápali nebo nechápali, co je psáno na tom složení těch jednotlivých věcí, to, jak rozuměli nebo nerozuměli svému zdravotnímu stavu. A bylo to velice užitečné, bych řekla, jako pro nás, abychom si uvědomili, jak ty vlivy, které na naše pacienty vlastně v tom domácím prostředí jsou, jak my o nich vlastně vůbec nic nevíme. Mm-hmm. To znamená, nám přijde ten pacient, něco nám řekne, něco nám neřekne, něco je pro něj tak normální, že ho vůbec nenapadne, že by nám to měl povědět. Řada lidí brala dietní doplňky, nikdo o tom nevěděl. Řada lidí brala spoustu léků a neřekla jednotlivým lékařům, já beru tamhle to a je to s tímhle v pořádku. Mm-hmm. Čili my jsme tam často vlastně dělali takovou tu práci, kterou by ten člověk měl dělat nejdřív sám. To znamená přemýšlet o sobě, znát věci, které se ho týkají a převzít trošku osobní zodpovědnost za svůj vlastní osud. No. Takže bylo to podle mého k ničemu z hlediska popularizace tedy toho, co jsme chtěli, čili je potřeba udělat dobrou diagnostiku, zajít k doktorovi, nechat si dát dietu, která odpovídá zdravotnímu stavu. Pokud je problém v psychologii, tak psychoterapie, pokud je problém v pohybu, tak správný typ pohybu. A hlavně rozhodnout se pro dlouhodobou intervenci, to znamená, za 3 měsíce se něco stane, ale to je většinou jenom zahájení celého procesu. V tom zahraničním typu formátu byly návraty, a mě je velmi líto, že v těch našich podmínkách ty návraty se nějak jako nedělaly, protože my jsme měli 25% účastníků možnost sledovat dlouhodobě
A na mě se třeba, věřím, že na kolegu Havlíčka taky, obracejí pacienti, kteří pořadem prošli před lety a třeba sdělují, že už nikdy nepřibrali do té míry, nebo naopak, že třeba díky tomu, že zjistili, že manžel je toxická osoba, tak se rozvedli a najednou bez diety zhubli. Mm-hmm. To znamená, jsou to jako docela důležité věci a ten návrat, ten flashback je dobrý i pro diváky, že vlastně tam může porovnat, co bylo tou hlavní věcí, která vedla ke zlepšení zdravotního stavu k hubnutí. No. Tak bohužel tohle to se tam nedělo. No. Za to ten druhý pořád doktorka, to byl krásný pořád. To byl taky zahraniční formát, bylo to podle doktora Oze, což je v Americe velmi populární pořad, který běží každý den, ale krátkou dobu. Čili to je, já nevím, 10 minut, 15 minut, jsou to takové jako jenom skeče. Tady to byl tedy hodinový pořad. Myslím si, že i proto, jednak to byla velice nákladná příprava, naprosto neuvěřitelně mnoho lidí se kolem toho teda točilo, aby ten výsledek byl takový, aby to divákovi dalo nějaký hezký soubor informací. No ale na českýho diváka to bylo asi nějaký moc odborný, nebo nevím, snažili jsme se, ale prostě nemělo to sledovanost. To mě bylo líto, ten se mi líbil, tenhle pořad. Ten byl krásný. Já z toho, jak o tom mluvíte, tak je jednoznačně znát, že vám to bylo mnohem víc srdci bližší. A právě jsem si říkal, protože třeba já, kdybych byl v té situaci, říkal jsem si, dobře, tak tady jsem udělal nějakou show, a dobrý, tady dělám něco pořádného, ale lidi na to nekoukají, no tak to je ale hrozný, proč to tak je? Ne. Víte co, já jsem byla vlastně v jednu chvíli moc ráda, že to skončilo. Doktorka. Vůbec celá moje televizní kariéra. Ono to bralo spoustu sil a ono to má vedlejší efekty. To znamená, že se na vás vrhnou různí psi. A mně do té doby nedošlo, že mám charakteristický hlas. Já jsem kvůli ruským serverům změnila image, protože samozřejmě, když začnete být známý, známá osobnost, to se stalo i panu inženýrovi Havlíčkovi, stalo se to i dalším lidem známým z mediálního prostoru, tak prostě se na vás napojí prodejci podvodů a začnou jako, a právě na těch ruských serverech jsme byli jakože, podívejte se, Cajdamlová zhubla, jo, takhle vypadala a takhle vypadá teďko. A vzali fotku, když mě bylo 55 a fotku, když mě bylo 43, takže 55 takhle vypadala, držela naší dietu a dali fotku, když 43, podívejte se, jak omládla, že jo. No, takže já jsem se rozhodla, že prostě si nechám udělat barvu, jakou jsem nikdy neměla, takže už to nejde vlastně tímhle způsobem udělat. No, ale neuvědomila jsem si, že teda lidi mě nepoznají, protože nemám brejle a nemám vlasy, takže to je fajn, že mě nepoznají. Ale promluvím a už mi říkají, že paní doktor, nenapadlo mě, že mám charakteristický hlas. Takže díky médiím jsem zjistila, že mám charakteristický hlas a je to legrační. A taky jsem se zbavila pýchy, protože to teda jako To je velikánská věc. Stát se známým, to teda vás pýchy zbaví, protože zaprvé se vidíte na té obrazovce, slyšíte se, že jo. Teď máte ten media trénink, připadáte se jako blbec, říkáte si, tohle to bych měla říct úplně jinak, je, tohle už je starý a tohle to je a tady. A tenhle to řekl pěkně a já mu skáču do řeči, jo. Prostě hrozný. Takže člověk spokorní. No a já jsem vlastně během jsem se dostala nejblíž syndromu vyhoření, co jsem se kdy ve svém životě dostala. Naštěstí jsem nevyhořela. Pánbu zaplať za ty dary. Protože předtím, než mě
do toho pořadu přijali, tak já jsem začala právě se systemikou a v době, kdy se to začalo rozjíždět a já jsem začala mít opravdu psychické problémy, přestala jsem spát, začala jsem prostě být lekavá, začala jsem být šíleně ráno unavená, prostě nechtělo se mi vstávat, měla jsem pocit, že je to všechno úplně zbytečný, tak naštěstí jsem v té době už měla supervizora a naštěstí jsem tyhle všechny věci si mohla probírat, definovat se, kdo já tam jsem v tom pořadu, že jsem moderátor reality show, naštěstí nikoli doktor. Dovolili mi tam supervizoři, mi dovolili, abych zkusila prosadit a protlačit, že budeme říkat účastníci anebo hubnoucí a nebudou si říkat louštíci, jak bylo v tom formátu, takže jsme říkali účastníci. A dodnes, a to se mi moc líbí, se pozná každý, kdo prošel vlastně ze štábu, myslím, pořadem jste to, co jíte, protože lidem výraznějším prostorově říkají účastníci. Mm-hmm. A to se mi moc líbí. Jo, jo. Je to hezký. Já, to byla zrovna jedna otázka, na kterou jsem se chtěl zeptat, že v čem vám pomohl ta supervize, to de facto psychologické vzdělání, se dá říct? Jo, jo. Tak já jsem léta byla doktorka a během té doby jsem měla velkou spoustu věcí, které jsem nevěděla, co dělat a snažila jsem se to odkoukat od kolegů, protože to byla věc praxe a vlastně nikdo nás to nikdy neučil, nikdo nás na to nikdy neupozornil. To znamená šetřit silami, dávat pozor na to, jak věci sděluju, dávat pozor na to, jak na mě co působí a vybírat si z toho to, co na mě nebude působit devastačně. Například vy jste muž, ale já jako žena jsem nevěděla, co dělat, když mě pacient začne zvát na rande nebo něco, jako bylo mi to blbý. A teď člověk nastartoval vyhýbavou reakci, začal být třeba protivnej nebo něco, ale ono se to dá řešit úplně jinak. Nebo třeba takové to, že člověk přebíral odpovědnost za to, jak to dopadne s tím pacientem. Tak nám na supervizí vysvětlili, že to je dělená pravomoc, protože ten pacient nám něco říká, může nám třeba něco říkat, může se mýlit, nebo nám může účelově lhát, nebo něco. My vycházíme tudíž z falešných informací, děláme si domněnky, nevíme třeba, že si děláme domněnky, nevíme, jak si to ověřit a zavede nás to úplně někam, kde potom nemůžeme dělat kvalifikované rozhodnutí. Další vlastně, jak se ošetřit, jak se naučit dělat si takové podmínky, abychom byli schopni ten pomyslný plášť svlíknout a jít domů s čistou hlavou, což je velmi, velmi důležitá věc. No a jak vlastně netrpět pýchou a naučit se pokoře a klidu. Což je něco, co na to se moc nemyslí, že jo. Takže tyhle všechny věci mi neuvěřitelně pomohly a bylo tam jednak návod k praktickému jednání, ať už teda jak komunikovat, jak se dívat na věci, jak si všimnout, co dělám, proč to dělám, proč to dělám zrovna já, proč nenechám trošku prostor, aby pacient mi řekl, jak se vlastně navazuje vztah důvěry, jak se udělá čas, jak se neuškodí informací, čili všechno tohleto, bylo to velmi užitečné a řekla bych, že to, že člověk má povinné supervize, aby mohl být členem odborné společnosti psychoterapeutické, vlastně mě donutilo je tedy mít a najednou jsem zjistila, že se mi dělá lépe lékařská praxe. Takže bych kolegům velmi doporučovala nějakou supervizi mít. A zase rozdíl mezi tím, když máte supervize povinné a když je nemáte povinné, je, kdo to platí. Protože když je máte povinné, platí to zaměstnavatel a když je nemáte povinné, platíte si to sám. No, může být pro některé typy profesí a věku, může být problém. Takže já si myslím, že by si některé profese, jako jsou pedagogové, některé školy už jim platí supervizora, je to báječné, ale pedagogové a
lékaři a zdravotníci vůbec mají nejvyšší procento vyhořelých lidí. A já bych řekla, že to je bohužel vinou toho, že právě nemají přístup k supervizím. Mm-hmm. Taková kolišácká otázka, já se zeptám, vy jste říkala, že to byla reality show. A já vím, že třeba do reality show typu, nevím, Vyvolení, Survival a podobně, ty účastníci jsou vybíráni velmi specificky, protože se čeká, že budou projevovat nějaké chování, které potom to show, jak bych to řekl, roztočí nebo bude díky tomu oblíbená. Fungovalo tohleto i u jste to, co jíte? Byl tam nějaký takový předvýběr? Účastníky jsme nevybírali my. Tam to vybíral jako definitivní slovo měli režisér, dramaturg. Samozřejmě a scénáristi. Samozřejmě byli vybíráni účastníci tak, aby nebyli všichni úspěšní. Mm-hmm. Protože na to by nikdo nekoukal. Že jo? Neúspěšní účastníci, konfliktní, ti, kteří byli obzvlášť jakože prostě protřelí v různých jiných show. My jsme s nadsázkou říkali, že nejdřív jde do Nahá si krásná, potom jde do Stavíme sen a pak jde do Jste to, co jíte. Jo? No tak ono je to logické, protože ti lidé byli zvyklí pracovat před kamerou, aha, byli zábavní, nebyli prostě zaseklí, že jo? Nedělali ty běžné chyby, jakože se zády staví ke kameře a tak. No jenomže to právě přestalo postrádalo to tu realitu, no. Ale nebyli takoví všichni. Ráda bych řekla, že tam byli lidé, se kterými, jak říkám, dodnes udržují oni s námi kontakt, protože my nikoho neotravujeme. A jsou to lidé, kteří jsou rádi, že to zažili. Jsou to lidé, kteří třeba, to pro mě byl nějaký přelom, a z toho má člověk radost. Tady mě to připomíná trošku, jako když Noé vyjednával s Pánem Bohem o potopě. Jo. Tak jako když by z těch 120 lidí, 4 byli, kterým se to povedlo, tak to za to stálo. No. Taky pravda. U herců se hovoří o prokletí jedné role. Jaké to pro vás bylo? Protože vím, že povahově jste někde úplně jinde, než to, co jste byla v tom pořadu. Pozor. Já nevím, jak jsem povahově, no, ale řekl mi jeden režisér, že se moderátor do reality show vybírá podle toho, jaký je. A já jsem sice introvert, ale já se velmi snadno nechám vyprovokovat. Mm-hmm. A já jsem opravdu jakože steklón někdy docela. Aha. A je to zábavný jako asi. A dokážu se rozzuřit a dokážu prostě plameně něco vyprávět. Jo. To se mi velmi často stane, že mi někdo začne říkat třeba v taxíku, vy byste mi vyházela z té lednice. A to je prostě já vždycky, já, jako tady není žádná reality show, vy se nehlásíte do televize, já nejsem moderátor, co mě by zajímala vaše lednice, jo, rozumíte? A prostě člověk takovej musí být, mm-hmm, protože kdyby takovej nebyl, tak ho prostě nikdo do té reality show nevezme. A je to velká legrace, protože já si často, tím jak dělám teď tu systemiku sebereflexivní, já si často uvědomím, jak v té ordinaci se rozhecuju, vyhecuju, prostě sama sebe dostanu do toho modu a řeknu si, hele, brzdi, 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 brzdi. Takže jsem taková, jsem steklón, jsem prostě člověk, který mluví rychle a říká spoustu různých věcí. No. Jsem taková, depák. Já nejsem žádný čajček, miláček, drahušek, jsem pěkná potvora. Tak ještě, že to nevyplouvá zatím tady, jste se do mě pustila. Ne. Aha. Ale přece jenom nějakou roli jste tam přijímala, tak jenom jak se, protože si nedovedu představit, pro člověka, který takhle moc se v očích třeba diváků nafixuje na něco, na nějakou roli, nebo si pak myslej příklad, že lidi píšou hercům, který hrajou v ulici, já nevím, že jak jsi to dovolil opustit toho, že úplně s ním ztrácí ten kontakt s realitou. No, teď jo,
Ale to je tím, že jste v televizi. Mm-hmm. Televize je mocné médium, protože my 70 až 80% informací získáváme zrakem. A sluchem a dalšíma smyslama je to nějak míň. A v okamžiku, kdy vám někdo přednáší nějaký komplexní obraz a ještě sakádovitě rozsekaný reklamama, tak vlastně vy ztratíte tu souvislost. A je to jenom emocionálně výrazný. Jo. A ještě, jak vám říkám, my jsme to natáčeli 100 hodin. A z těch 100 hodin střihem bylo vybráno 45 emocionálně vypjatých minut. Mm-hmm. A to zkuste 100 hodin být absolutně klidný, rozumný, moudrý, zvlášť když jste steklón, že jo. Mm. A já, vy jste říkal, že jsem se do vás nepustila, já proto nemám sebe menší důvod, protože vy nejste útočný a já se nemusím bránit. Mm. Ale technicky vzato, já když jsem bývala malá, tak jsem docela úzkostný jedinec s velkou fantazií, takže jako to jsou strašpytlové. Navíc já jsem bašťoun, to na vodě vždycky říkali, ať žijou bašťouni, prosím mě něco řeknete, já vám věřím. Jo, já jsem fakt bašťoun, prostě klidil. A potom mě strašně naštve, když zjistím, že jsem někomu jako vlítla na špek, tak se začnu bránit. A to vám řekne Konrád Lorenz, že když jako slabé zvířátko úzkostné zaženete do kouta, tak je sebevražedná prostě krysa v koutě. No tak to jsem já, když mě zaženete do kouta. Takže jako prostě asi jsem strašpitel přestimulovaně vyděšený. I když teďko už jsem velká a už vím, na co si mám dávat pozor, takže už se rozjedu spíš jenom pro zábavu. No. Já jsem si jenom říkal, vím, že jste na ten pořad kýva, protože jste se rozváděla, myslela jste na děti, na střechu, na hlavu a tak dále. No jasně. Myslím si, že lidi v takových situacích dělají mnohem horší věci, než že kývnou na pořad uhubnutí. Ale říká se tomu zaprodat se, ale to byla jenom část. Já v okamžiku, kdy už teda to ta agentka za mě podepsala, nebo ne za mě, ale jako podepsala, tak já jsem si řekla dobrá, tak co z toho můžu udělat dobrého? A říkala jsem si, tak fajn, tak se zkusíme opřít proti tomu masážně mediálnímu kultu hubnutí, který vedou většinou lidé s poruchou příjmu potravy. To vám je zajímavé, že mezi výživovými poradci je spousta lidí s poruchou příjmu potravy. Jo? To je fakt jako šílený paradox. No kozel zahradníkem, čemu kdo nerozumí, jo? To je jako jasný. No, jenomže výsledkem toho byl pravý opak. Jo. A to mě vždycky napadne Pepa Nos, že jo, kdo jde pořád na sever, skončí na jihu, kdo jde pořád na východ, skončí na západě, nebo na západ, skončí na východě, protože svět je kulatý. Že? Mm-hmm. Tak to přesně se mi stalo. Ale já mám ráda humor a nejlepší sranda je ta, co si uděláte sám ze sebe. Takže já prostě tu doktorku Kateřinu považuji za fakt komika. No. Ale je to jiná ženská, hele, brejlatá, chápete, vychrtlá byla pěkně po té. To si myslím, že část toho, že mě vzali, bylo, že jsem byla po tom rozvodu fakt kosta kůže. To bylo legrační, protože já jsem přibrala na svoji normální svalovou hmotu, když jsem se uklidnila a prostě měla jsem trošku co jíst a kde spát. No a oni začali, no podívejte se, jak stloustla, že jo. A já jsem byla výkonná, veselá, vychechtaná, měla jsem konečně svý svaly zpátky a oni prostě vám se přežírá, že jo. A to byla moje normální judistická postava. Samozřejmě teď už jsem stařenka, takže už mám zase nějaký to kilo tuku navíc, což je normální, pak jsem matka dvou dětí, tak holce jsem matrona, no a bože. Ale tehdy to bylo fakt legrační, protože ta moje startovní postavička to byla velikost 36 až 34. To bylo fakt jako vychrtlotina příšerná. A přitom moje normální velikost byla 38 až 40. Jo. Takže já, když jsem dostala zpátky 40, tak prostě ten blesk začal, podívejte se na ní, jak vypadá. Že jo. Sranda. Ale tak to už je za mnou. Bylo to fajn. Můj dědeček vždycky říkal, že aby se člověk o sobě dozvěděl, kdo je,
tak by se měl propadnout na dno a zažít slávu. Pro mě to bylo legrační, před dno a sláva byly to samý. Mm-hmm. To znamená, jako ta doba slávy byla moje dno. Míhodné balení. Takže to bylo dva v jednom, přesně tak. No a takže já nevím, jestli už o sobě vím, kdo jsem, ale... To jsem se chtěla zeptat. No, jsem nějak šťastná. Mm-hmm. A jsem dlouho šťastná. A říkám si, že špatně už bylo. A já jsem hlavně ráda, že už nejsem malý dítě. A jsem strašně ráda, že už mi není 40. Jsem strašně ráda, že už jsem klimakterická paní, protože to vy chlapi vůbec nevíte, co to je za příšernost, ty emoční výkyvy. Fakt, to nevíte. Hmm. Třikrát do měsíce má člověk jiný stav mysli a nemůže se s tím nic dělat. Jako tu též věc vidíte ze tří úhlů. Jednou se tomu smějete, a je to zajímavý, jste zvědavý. Pak vám je to strašně líto, proč to tak je. A pak vás to šíleně sere. Jako. Jo? Ale to přešlo. Mm-hmm. Takže jako já na to koukám a tak si jako říkám, tak jo, anebo ne. Anebo možná obojí. A je mi fajn. Sám doufám, aby to vydrželo. Pánku zaplatit. Sám mi víc pomohl tomu být šťastná. No, to je krásná otázka. Tak zaprvé člověk, pokud najde svýho soulmate, to znamená nějakýho, prej každý z nás má tři potenciální nejlepší vztahy. To znamená, že jako za svůj život můžete potkat tři lidi, s kterými si výborně rozumíte a doplňujete se. No a někdo je potká v mládí. Já jsem ho naštěstí potkala na starý kolena, nebo teda v druhé polovině svého života. A doufám, že nějakou chvíli ještě vydrží. Oni ti chlapi, to je hrozný. Oni mají krátkou záruční lhůtu. To je strašný. Ale tak já doufám, se vzájemně o sebe staráme. Říká se, že muži, kteří mají nějaký trvalý vztah, takže jsou déle než ti, kteří jsou sami. Takže já pevně doufám, že ten můj broučínek bude žít déle, protože má trvalý vztah. Mimochodem, my jsme udělali dohodu, že on umře týden po mně. Nejdřív týden. Samozřejmě může si žít díl, to už je mi jedno, ale jako nechci ho přežít. Tak doufám, že to splní. A řekla bych, že tohle je jako velká část té věci. Mm-hmm. A hlavně, když je šťastná matka, jsou šťastné děti. A já bych řekla, že mé děti konečně vidějí šťastnou matku. A tudíž se to násobí a už se to jako rozjíždí. A tak je možný, že už blázním a že už prostě si nepamatuju a že už jsem zblbla věkem a že už mi stačí málo. Mně je to jedno, čím to je. Mm-hmm. Ale je to tak. Zjistila jsem, že mám hodně kamarádů, mám pár přátel, což je taky fajn. No a doufám, že ještě nějakou chvilku to takhle vydrží. Zatím jsem pánbu zaplať zdravá, což je důležitý. No a nevím, jestli mi slouží paměť. Pamatuju si jenom to, co chci. Tak to je vlastně. No. Ano, taky, ale to sem nebudu zabíhat, že kdyby člověk si pamatoval úplně všechno, tak z ní bude psychická truska, protože to cílené zapomínání je pro nás velmi důležitý, ale to je zase jiná pohádka. Ale to umíte vy chlapi, cílené zapomínání, to my neumíme. Jo. Jedinou věc, kterou ženy automaticky cíleně zapomenou, jsou porodní bolesti. Jo, ale my naopak, my jsme nositelkami tradice a bohužel my jako aktivně zapomínat neumíme. My musíme přepisovat a vybírat a měnit významy a musíme to dělat sami a my to někdy zase vyhrabeme, to vy jako muž znáte, že jo, tak nevynesete koš a dozvíte se, co jste udělal před 5 lety a před 10 lety. A já si v duchu říkám, jestli já nejsem napůl chlap. Aha. Protože já tyhle ty věci nějak to, já si to nepamatuju, fakt si to nepamatuju. Ale jinak v paměti se říká, že je výběrová a že si idealizujeme pravěk. Uh-huh.
To znamená, že si v té minulosti až na ty, kdo mají vrozenou reaktivitu, kteří si pesimisticky pamatují všechno možné, takže my se jako většinou pamatujeme ty věci růžovější, než byly. A čím je to dál, tak tím je to růžovější. Mm-hmm. A za rohem je ještě zelenější tráva, že jo? Ale já vám řeknu, pamatuju si na psychiatrii, když jsme měli o hypománii, to znamená, to je na rozdíl od deprese, nebo hypodeprese, to znamená taková ta mírná mánie, jakože makáte a věci vidíte, jakože to je úžasný. Tak se říká, že ti, kdo mají hypománii, tak jsou jako šťastní. Tak kdo ví, jestli já nemám vlastně hypománii možná. Je to možný, ale fakt se s tím léčit asi nepůjdu, vyhovuje mi to. No, dá se říct, že jste tak trošku předriftovala časem z té interny psychoterapie? Já jsem nepředriftovala, já jsem zapíchla internu. V roce 2010 jsem odevzdala všechnu zdravotnickou dokumentaci na městský úřad a rozhodla jsem se dělat vlastně jenom přednáškovou činnost, popularizační činnost, psychoterapii, která mě velmi obohacuje a těší. A musím říct, že vždycky, když s pacientama zažijem průlom, to znamená, že se jako najednou on podívá na tu věc z druhé strany a řekne, ono je to takhle, to je báječný, tak to je taková radost, že to je fakt k nezaplacení. No a samozřejmě mě baví taky různé přednášky a různé takové popularizace v rozhlase a tak, je to prýma, no. Já jsem narazil na jednu takovou zajímavou myšlenku stran příčin toho, proč je dnešní doba, řekněme, nějak psychicky náročnější než třeba dřív, nebo jiným způsobem psychicky náročnější. A to bylo, že dřív jsme víc žili komunitně. Teďka děláme všechno v rámci rodiny, rodiče, děti, ale předtím jsme mnohem víc byli rozpuštěni v té společnosti a že to mělo na nás velmi blahodárný účinek. No, říká se, že vynález internetu nebo prostě rozšíření internetu mění lidský druh stejně, jako ho vlastně změnil knihtisk. Přešli jsme do virtuální reality. Dnešní děti mají rychlost koordinace oko ruka daleko rychlejší, než jsme měli my. Oni umějí takhle těma prstičkama to prostě vůbec neumíme. Možná se v mozku dějou nové věci. Pan doktor Stránský, neurolog z Yaleské univerzity v Americe, který vlastně tady má praxi na národní a taky přednáší, tak varuje, říká, že vlastně díky tomu, že už 15 let vidíme, co to dělá s dětskými mozky, když to dítě dostane příliš brzo do ruky mobil nebo internet nebo něco, tak říká, že jako bezpečné by bylo do 12 let, kdyby to děti vůbec nedostali, protože to ovlivňuje schopnost soustředění, kritické myšlení, fantazii a inteligenci, což je velký průšvih. A my jsme jako druh zvyklí, že naše paměť se tvoří při pohybu. Že my jsme vlastně nikdy neměli to, že jsme seděli a něco jsme dělali, ale vždycky se to v pohybu jako člověk učil. A to, že jsme přestali dělat věci v pohybu a ve skupině, tak znamená, že prostě to má nějaký vliv na náš mozek. My zatím úplně asi nebudeme moc vědět, jak moc velký. To se zase pozná po několika generacích. Kdo ví, jestli to přežijem. Že jo? Takže je možné, protože lidský druh za svoji historii opakovaně se velmi přiblížil vyhynutí. Vždycky došlo k nějaký katastrofě a k nějakému vyhynování, ať už přírodními vlivy nebo nějakým úpadkem společnosti. Tak je možný, že prostě teď jsme v nějaké takové fázi, že najednou se udělá zase velký restart a budeme vynalézat. Mimochodem víte, že Římani uměli beton. Beton? To jsem nevěděl. Mě to strašně překvapilo. Spousta znalostí byla zapomenuta, že jo? Předpokládá se, že možná Aztékové uměli lítat nebo měli nějaký létající stroje. Prostě lidstvo vždycky začne zase od píky, no. Tak uvidíme. Ale
já pořád doufám, že lidstvo nějak přežije a že to bude fajn. No. Optimista, naivní bašťoun, že jo, věří, že kvantoví fyzici tvrdí, že prej čemu věříme, tak tomu dáváme větší váhu. Tak já to tak chci, já tomu dávám větší váhu. Když si můžu vybrat, tak dávám větší váhu tomu, co chci, aby se dělo, a ne tomu, co nechci, aby se dělo. Čili přestat myslet na modrého slona mě nebaví. Já radši myslím na žlutou želvu a zelenou žížalu a tak. No. Než jsme zapnuli kamery, tak jste tady říkala hrozně hezkou věc. Když právě někde prohlásíte to, že mobil dostat až ve 12 letech, takže se vás zděšené maminky ptají, jak to mají pro Boha udělat. No, jasně. Tak tady zase si vypůjčím slova pana doktora Stránského, že se nějak zapomíná na to, že matka vychovává, ne že dítě dostane všechno, co chce. A jako příklad jsem tady dávala, já teda řeknu, jak je možné, že ortodoxní Židé přesvědčí své děti, aby jedli košer, když celý svět nejí košer. Prostě je to, co dělá maminka, to, co to dítě vidí, to, co mu někdo vysvětlí, a pak se mu dá svoboda, aby si to vybralo, a pak prostě důsledky svých činů nějakým způsobem pozná na svém osudu. Tady se mi líbí rčení Tao, které říká, zasi čin sklidíš zvyk, zasi zvyk sklidíš povahu, zasi povahu sklidíš osud. No, a když se člověku nelíbí osud, no tak holt musí začít sít nové činy a dělat to dostatečně dlouho přes ty zvyky a přes tu povahu a tak. A není pravda, že starýho psa novým kouskům nenaučíš. Každý starý pes, když chce, tak se novým kouskům může naučit sám. Mm-hmm. Ale musí chtít. Musí chtít, přesně tak. Říkala jste, že když nebo v covidové době nebyla možnost psychoterapii realizovat osobně, takže jste své řemeslo vykonávala přes telefon. No, buď, anebo přes nějaký internetový. Ano. A mnohokrát jsem zaznamenal, že i přes ten telefon jsou lidi schopní a ochotní se vám ohromně otevírat. Čím si myslíte, že to je, že tak na ně působíte? Asi, že dávám najevo, že jim absolutně věřím. Já jim věřím. A dokonce, když mi třeba pacient chce lhát, tak já si myslím, že má proto důvod, že ví proč, že prostě v nějakou chvíli není připraven mi říct ty věci. Akorát říkám, že pracuju s tím, s čím pracuju. A tady právě u té systemiky, což je tedy radikálně konstruktivistický, subjektivistický směr, tak všechno, co probíhá v té ordinaci nebo i po tom telefonu, je vlastně jenom nějaká interakce, kterou ten člověk zažívá i v jiném kontextu. A mým úkolem je vlastně udělat to tak, aby ta interakce byla užitečná pro něj. A pokud je to pro něj užitečné, tak je to něco, co vzbudí jeho důvěru, protože to funguje, něco mu to přináší, nějak není kritizován, dostane nějakou reflexi s nějakým vysvětlením proč, nebo co mě k tomu napadá, nebo já nevím co. No a tohle v dlouhém takovém důsledku nebo v dlouhodobém důsledku udržuje tu důvěru. Samozřejmě není to absolutní. Jsou lidé, kteří prostě nechtějí důvěřovat nebo jsou podezíraví. S tím já nic neudělám, akorát se ptám, jakým způsobem se to stalo, že najednou se ta důvěra nějak změnila nebo něco, a co s tím můžeme dělat, jestli s tím něco vůbec máme dělat. A docela často se dozvím, že je to takhle v pořádku. Že ten člověk se cítí fajn, když nedůvěřuje. No tak jo, tak proč bychom s tím něco dělali? Ale pravda je, že lidi mi často říkají věci, které pak řeknou, tohle jsem ještě nikomu neřekl. A já ale vždycky oceňuju odvahu nebo důvěru nebo prostě to, že mi to ten člověk říká, a ptám se, jestli mu to bylo užitečné a co s tím budem dělat a jak mu můžu pomoct a tak. A
Já si důvěry velmi vážím. A dneska jsem měla ten zajímavý rozhovor na Dvojce na téma lži, které ničí vztah. Aha. A jako první věc jsem říkala, já neznám lež, která by nějaký vztah vybudovala, mm-hmm. aby jako ten vztah byl jako kvalitní, protože vztah zabudovaný na lži nebo na strachu prostě musí rupnout. Mm-hmm. Jo? Ale to platí i vztahu k sobě samému. Pokud člověk sám sobě kecá do kapsy, no tak nemůže potom světu říkat nic jiného, než lže, že jo. Takže já proto ráda někdy, když mi to lidi udělají, tak ráda slyším zpětnou vazbu, protože to je názor, pohled z jiného úhlu a není šprochu, aby na něm nebylo pravdy trochu, že jo. To je ta Kateřina zase. Ta Kateřina. Krasný. Ta Kateřina. Jsme už opět dorazila. My jsme konec konců měli jednu neplánovanou takovou telefonickou terapii spolu. Fakt? No, když jsem se vám omlouval, že jsem musel zrušit jednou naše natáčení. No a to mi řekněte. Vy jste byl neuvěřitelně sebekritický. Mm-hmm. A cítil jste se jako, že to není potřeba? Když jsem s váma mluvila. Myslíte tu sebekritiku? No, že to není potřeba. Ošetřila jsem vám to. Že vy jste do sebe tlouk, teda vší silou. A já jsem si říkala, proč to dělá? Teď to se stane. A nakonec, to je pro naše diváky možná zajímavé, díky tomu, že jste to tehdy zrušil, tak teď, tady v tomhle studiu, vy jste 6 minut od mý ordinace. Čili to bylo báječný, prostě to byl zázrak, to bylo nádherný. Takže já si myslím, že věci, které se dějí, když je vezmeme jako co je na nich fajn, nebo co je na nich v pořádku, tak se snáší líp, než když pořád proti něčemu bojujeme, nebo nás něco ponižuje, nebo to bereme osobně, nebo nás to vyvsteká, nebo nevím co. Já velmi často cituju pana Davida Hawkinse, David R. Hawkins, což je americký psychoterapeut a psycholog, který vlastně psal spoustu knížek, ale mně se líbí jeho Moc versus síla a tam on udělal mapu vědomí. A já, když jsem to slyšela, tak jsem si říkala, co to je za pitomost. Ale když jsem si tu knížku přečetla, tak vlastně on tam udělal jako takovou exponenciálu, kde ten bod zlomu je rozum a neutralita. A to pod tím vám sílu bere a to nad tím vám sílu dává. A to pod tím, to jenom když to jmenuje člověk, tak to je bezmoc, vina, stud, strach, lpění, pýcha, hněv. Jo. To úplně cítíte, jak vám jako na záda si sedají nějaký hrozný tíhy. Jo, jo. Pak máte neutralitu a rozum a najednou máte zvědavost, právo, klid, svoboda, já nevím, láska bezpodmínečná, radost, humor a prostě osvícení. A najednou úplně cítíte, jak vám to dává křídla. Takže já si myslím, že když člověk v sobě objeví takový ty instinkty typu těch bezmocí a studů a tohodle, tak by měl použít právě rozum a být neutrální a trošku se to snažit převést na ty věci, které nás osvobozují. No. Každý svého štěstí strůjce ostatně. Teta Kateřina. V tom našem telefonickém rozhovoru zazněla jedna úžasná myšlenka, která nikdy předtím nenapadlo se nad tím zamyslet, ale od té doby na to myslím docela často. Fakt? No jasně. A to jste říkal vy nebo já? Vy jste to říkala. No tak jsem s tím. Že člověku nepřijde divný, že 5 let třeba chodí na terapie a pořád je, nebo nechci říct, že je úplně tam, kde byl, ale že pořád má tu v vozovkách nemoc. Přirovnávala jste to, jako, že bych 5 let chodil někam s angínou. S průjmem nebo s angínou. A 5 let bych to pořád furt máte měl. Průjem angínu a furt nezměníte toho doktora. Že? No. Tak to je hezký zamyšlení. No, než jsme zapnuli kamery, tak jsem se vás ptal, o čem byste dneska si ráda povídala. A jste právě zmiňovala tu systemiku. Tak bych vám teď dal prostor, ať co si myslíte, že by
o tom diváci mohli, měli vědět a co by jim tak nejvíc dalo přínos nějaký? No já vám řeknu, že pro mě to bylo nádherné, protože já jsem v nějakou chvíli v té interně došla k názoru, že my tam léčíme právě jenom to tělo, ale jako o té duši moc nevíme. A sice jsme měli nějakou lékařskou psychologii, měli jsme nějakou psychiatrii, základy, prostě něco, ale pořád to bylo málo. A já jsem hledala nějaký směr a teď jsem si říkala, no tak jako úplně gestalt nechci, protože to je protahování křovím a nějaký freudiánský, jungiánský, tomu nerozumím a ty interpretace nějak tomu nevěřím a hypnóza, to se mi nelíbí, protože to je takový, nevím. No a jednou jsem prováděla sociální pracovníky z Litvy po různých nadacích. Jo. A oni, protože já jsem uměla rusky tehdy, tak prostě oni potřebovali nějakého překladatele. A teď jsem tam vyprávěla, jak nemůžu pořád najít psychoterapeutický směr, kde bych jako zakotvila, abych mohla to dělat. A oni mi tam řekli, že se otvírá, že otvírá pan docent Ulehlá, otvírá prostě systemický institut systemické zkušenosti. A že tam prostě dělá nábor teď. No já tam přišla. Zaplatila jsem si to, teda koukala jsem na to, zdálo se mi to pěkný. Já jsem tam přišla a na prvním setkání jsem se dozvěděla, že informace je nepřenosná, pocity jsou nezdělitelné a empatie je konstrukt. Protože vy, pokud jako si myslíte, že někomu a jeho pocitům rozumíte, tak vlastně vy se jenom projikujete do toho, co cítíte sám. A to mi dávalo smysl, to jsem si řekla, jo, to je pěkný. Teď jsme dostali četbu, a četba byly pohádky nebo pračet nebo prostě nějaká fantazy. A já říkám, no tohle znám, to miluju. A teď jsme dostali filmy, které si máme jako nějak pustit. A to bylo Pulp Fiction a Matrix. A já říkám, já jsem tady správně. To se mi líbí. To bylo fascinující. A teďko tam říkali věci, že není jedno univerzální řešení, ale že je multiverzum. Že ze všech možných úhlů a z každého to vypadá jinak. Pak nám tam říkali, že vlastně každý člověk ví, co mu je, proč mu to je, co má rád, co nemá rád, akorát nevždycky ví, že to ví. A v některém kontextu dělá ty věci úplně automaticky a tak, jak jsou vlastně zdraví a jde mu to, a v jiném kontextu to neumí, tak jenom když to z jednoho mu pomůžeme převést do druhého, fajn. A pak tam říkali úžasnou věc, že v té terapii vždycky ten pacient si z nás udělá takovou rezonanční desku, že prostě třeba začne nás obviňovat, že mu něco podsouváme, i když to neděláme, prostě udělá se tam to, co se děje normálně v jeho životě. A když se naučíme s tím pracovat, a vlastně mu říkáme, co vidíme, je to taková moderační činnost, tak vlastně mu můžeme pomoci toho zbavit. Pak nám tam učili škálování, že jako věci nejsou černý a bílý, ale je to právě ta nula až desítka a my se posunujeme. A ne každý chce být na desítce, ale chce být třeba na pětce. A kdy tam byl a jak to bylo a co tu potřeboval. No prostě bylo to nádherný. A poznala jsem tam velkou spoustu prýma lidí a s některými z nich jsem dodnes v kontaktu a bylo to obrovské obohacení. A díky tomu já jsem zvládla asi i ten rozvod. Asi bych se nerozvedla nebýt toho. A vlastně jsme zůstali s bývalým celkem, nemůžu říct přátelé, ale kamarádi. Že to jako obrací se na mě dodnes lecčíms. Když se zeptám, čím teď žijete, co vás teď fascinuje, najde se něco takového?
Co mě fascinuje? No, tak mě zaprvé baví ta moje práce. Ta mě fakt baví. Systemika mě baví. Baví mě i přednášková činnost. To mě baví. A baví mě dotazy. A já jsem peripatetik. Jestli jste viděl film Marečku, podejte mi pero. Já jsem přesně ten, který když přednáší, tak musí chodit. Já nemůžu jako stát nebo sedět nebo něco. Já musím chodit. Asi jsem byla hyperaktivní dítě nebo nevím. Takže tohle. No a samozřejmě mě úplně fascinuje vnučka Bibinka, ale to je prostě slovo chytrý, znamená rychlý. A ta holčenka je fakt rychlá. Ona se narodila o fous dřív, než se měla narodit. Narodila se během 5 hodin, jako to na prvorodičku mou dceru je fascinující rychlost. Jako 5 hodin, to je prostě a už to je. V 6 nedělích, když jí položila paní pediatrině na bříško, tak ona držela hlavičku. No a teďko ona už si přetahuje, jí 5 měsíců, ona si přetahuje deku a dělá prostě kouk na člověka. Jo? Ona si ji přetáhne a odtáhne, kouká se na sebe v zrcadle, vyplazuje na vás jazyk. Jako to je tak chytrý dítě. Moje dcera se jí teda věnuje ve dne, v noci, ale ta holčenka, to je zázrak. A tady na těch miminečkách vidíte, jak je překotnej ten vývoj během toho prvního roku. A jak je strašně úžasný vidět, jak to dítě každý týden je úplně jiný. Mm-hmm. Dcera mi to posílá, já na to koukám. A to dítě od malička má úplně jasnou dynamiku. To je zvláštní, to poznáte už u velice maličkého miminka. Poznáte dynamiku, poznáte vlastně takovou tu dominanci. Ona je neuvěřitelně šikovná a já s radostí koukám. My se s naší kontratchýní, nebo já nevím, jak bych to řekla, prostě my si báječně rozumíme s maminkou tatínka mý vnučky. A my si jako sázíme, jestli bude mít modrý oči nebo hnědý oči. My si říkáme, jestli bude levák nebo pravák. Jo? A teď jsme zvědaví a koukáme na to. A ona je báječná v tom, jak dává různý stimulační hračky. Já už zase mám nakoupený knížky pro ní, ale porela a takhle. Takže jako tohle bych řekla, že je nová. My jsme postprodukční helpři v obě. To je zajímavé, že člověk jako druh živočišný mezi savci je vlastně jediný, kde samičkám vysadí hormonální činnost dávno před smrtí. Mm-hmm. A to je proto, že my máme kulturu a ty staré ženy, tedy ten postprodukční helper, který už nemá svý děti, tak vlastně pomáhá těm mladým vychovávat tu další generaci. A jsme ty nositelky té tradice a těch blbejch řečí a chodíme a koukáme, jak je uklizeno, že jo, za našich mladých let a ty recepty a prostě takový. Přísloví. Takže já mám tu druhou půlku života, ano, přesně, nevyžádané rady, no. Takže já mám tu druhou půlku života, já se na to těším. A musím říct, že já vůbec nejsem ten typ, který sentimentálně kouká jako zpátky, jak to bylo krásný, když jsem já nevím co. Já se těším, co bude za 10 let, za 20, jestli se toho dožijem, jestli pán Bůh dá. Na mě hodně zapůsobil pořad 13. komnata s vámi. A tam se přiblížím tomu tématu, protože kolega z rozhlasu, Patrik Rozehnal, tam říkal, že čemu přijde, jako byste se těšila, že to, co vás trápilo, bolelo, to, co vám dělalo radost, takže budete moct předávat dětem a právě vnoučatům. No to víte, že jo. To má Patrik pravdu. Já ale se budu snažit být jako můj dědeček. Můj dědeček, když člověk se ho na něco zeptal, tak vždycky mlčel a řekl jenom, no schválně, co tě k tomu napadá? A čekal, co jako člověka napadne. A pak řekl, to je výborný nápad. Vidíš, to by mě nenapadlo. A teď čekal, až vy jste po druhý řekl, a co ty, dědo? A fakt tě to zajímá. A nechceš mi ještě něco říct, říkal děda. Tak já jsem zvědavá, jestli to dokážu. A je to velmi zajímavé, protože mý předkové se dožili, tedy dva se dožili velmi vysokého věku a byli báječnými učiteli do posledního okamžiku. Dokonce ten děda nám napsal báječný dopis na rozloučenou, který se četl jako na tom karu. A bylo to úžasný. A byl prostě báječný i v poslední vůli, prostě dělal věci.
Takže já jsem zvědavá, jestli mě se podaří takovejhle jako dobrý příklad té své generaci dát taky. No. Ináč to bylo prýma, protože v té 13. komnatě jsem jako dostala otázku, proč se ta maminka vrátila, a ozvala se jedna její spolupracovnice, dáma vyššího věku, a volala mi, jestli to chci vědět, že maminka to nějak řekla v práci. Takže já jsem se to dověděla prý, já nevím, jestli to vědí diváci, že moje maminka emigrovala, když mě byly asi 3 roky, vrátila se, když mě bylo 8. A otázka zněla, proč se vrátila. Takže ona se vdala, Peru se vdala za nějakého právníka. A tam prý v nějakém emocionálním momentu, když se vrátila, tak potom v té práci řekla, že si nerozuměla s tou peruánskou tchýní. Což je nádhera, protože to znamená, že se nebála mý babičky, tedy matky mýho otce. Mm-hmm. Protože ona si tátu znovu vzala, tedy ne babička, ale moje máti. A takže babička byla asi lepší než peruánská tchýně. Ona jí do ničeho nekecala. No. Takže tohle je jedna možná varianta. Samozřejmě maminky se nezeptám, protože už je bohužel po smrti. Ale tak kdo ví, třeba zeptám. Mm-hmm. Já nevím. Jsem viděla krásný takový pořad, nebo pořad. Přišlo mi, jak chodí po internetu, tak mi chodila taková debata dvou dvojčátek v děloze, kde jedno skeptik říkalo, už nám to tu končí, už se nám to tu jako úží ten prostor, za chvilku je porod a je po všem. A to optimistický říkalo, jak to porodem všechno začne, to budem chodit. A skeptik povídá, jak chceš chodit s pupečníkem. On říká, to nějak máma zařídí. A on povídá, a kde je asi ta tvoje máma? A on povídá, no, ten optimista říká, když budeš chvilku sticha, tak uslyšíš, jaký bije srdce, máma je všude kolem nás. A když jako budeš sticha, tak uslyšíš, jak mluví s tátou. Mm-hmm. A skeptik povídá, je, on věří na mámu i na tátu. Hele, já ti říkám, že porodem všechno končí. A jako důkaz mi dovol uvést, že do dělohy se ještě nikdy nikdo nevrátil. Hm? Takže kdo ví? To je krásný. Důvod, proč na mě ta 13. komnata tak zapůsobila, bylo, že jsem si uvědomil, že jsme měli spoustu věcí podobnej. Například období, kdy jste se strašně snažila potěšit mámu. No jo. A červený diplom. Chovala jste se slušně, chodila na náboženství, ale že ani tu mámu to neučinilo šťastnou a myslím si, že ani vás. Tak, já bych chtěla své mamince poděkovat za to, že ona se velmi snažila. Za prvé mi dala báječnou genetiku. Za druhý mi vybrala prýma tátu, který mě šoupnul svým prýma rodičům, a to bych řekla, že bylo moje velikánské štěstí. No a potom moje maminka se vrátila, ať už z důvodu, jaký chtěla, to je mi jako venkoncem fuk, ale kdyby se bývala nevrátila, tak já jsem asi třeba v takových 15 utekla z domova, možná bych byla dneska pod mostem, možná bych pila, fetovala, nevím co. Ona na mě dohlížela, ona se zajímala, tátu donutila, aby chodil se mnou se podívat do školy. Jo, čili ona vlastně udělala tu práci, díky ní jsem měla šaty do tanečních, protože mi je ušila, naučila mě háčkovat, naučila mě plíst, dohlédla na to, že jsem chodila na to náboženství, na kytaru, jo, čili táta zařídil, že jsem chodila do vodáka na judo, ale maminka zařizovala ty ženské věci. A myslím si, že Einsteinovými slovy, pokud nemohou být rodiče inspirativní, mohou být odstrašující příklad. Já jsem díky mamince viděla, jak není dobré zůstávat ve vztahu s člověkem, který ho nemilujete. Hmm. Jako opravdu, ona se fakt snažila, oba se snažili,
ale prostě těch něžností tam bylo málo, tudíž i mě objímat naučila až moje dcera. A maminka byla nešťastná žena v podstatě od doby, co se vrátila, neustále hovořila o tom, že už se těší, až umře. Nicméně se nikdy nepokusila o sebevraždu. Jo? Ona byla prostě jenom úzkostná, smutná dáma a říkala mi, že táta je rodič číslo jedna, připadalo jí, že já ji nemám ráda. To někomu nedokážete. To je stejné jako žárlivci nedokážete, že jste věrný. Tak jako mamince, kterou máte rád, protože to je prostě jediná maminka, kterou máte, víc jich nemáte, tak ji prostě chcete potěšit. A když ona je furt smutná, a teda když vám maminka pohrdá, to je moc bolavý. No. A nešťastná žena logicky pohrdá svými dětmi, to tak je. No, pač je nešťastná. Mm-hmm. Zoufalé ženy dělají zoufalé věci. A nemůžete brát vážně to, co říká zoufalá paní. A ona byla chvilku šťastná. Já jsem to zažila. To bylo, když tatínek umřel, tak ona si našla, to jsem já jí vyprovokovala, protože jsem říkala, jako, že teda koukej si najít nějakýho chlapa. Tak ona jako schválně mi chtěla dokázat, že to nejde. A pár let byl vedle ní zřejmě někdo. V životě jsem, jako, já jsem jí, takhle, já jsem ho potkala až na jejím pohřbu. Ona mě s ním nikdy neseznámila, ale v té době byla velmi šťastná. A ten pán se mi moc líbil. A bylo mě hrozně líto, že ona vlastně se k němu nenastěhovala. On jí k tomu jako nějak nabádal a ona nechtěla. Bylo mi to líto. Byla to úžasná dáma. Já bych bývala byla ráda, kdyby byla šťastnější. No. Takže tak. Vy jste tam říkala, že takhle s odstupem času vás fascinuje, co za osobní sílu maminka měla. Samozřejmě. A že kdyby byla šťastná, takže by dokázala úplně... Všechno, to by zlámala rekordy, ale ona byla velmi pracovitý, odpovědný člověk. A já, když jsem psala knížku Abeceda moderního rodiče, tak jsem si ji zařadila do tiché generace, což byla generace lidí, kteří se narodili, ona se narodila v roce 1935, a to byla generace lidí, kteří vlastně je zvraty historické o všechno připravili a oni to všechno mlčky snášeli a všemu se přizpůsobili, všechno přijali. Ona se nezadlužovala, zbyly po ní peníze, měla všechno v pořádku, všechno, prostě tichá generace, sklonili hlavu, zažili válku, zažili pády, zažili vzestupy, všechno vydrželi, nezávidím jí to. Udělala jsem to, že na jejím pohřbu jsem si vzala řeč, protože jsem si řekla, nedovolím nikomu, aby prostě nad hrobem mý maminky mluvil, to budu mluvit já. Patrik tam byl se mnou, já jsem to měla napsaný a říkala jsem mu, kdybych to nedala, prosím tě, dočti to, on teda, že jo. No a tam jsem právě říkala, co všechno zažila a jak, kolik jí bylo, když se stalo, co. A na konci jsem říkala, že jí děkuju. Vidíte, i teď mám slzy. Děkuju jí. Dneska vám, aspoň podle 13. komnaty, chybí, že jste jí nemohla ukázat, jak byla pro váš život důležitá? Já jsem jí to ukazovala, ona tomu nemohla uvěřit. Aha. Nevím proč, ale tak to se stane. Naučila mě, že je dobrý dětem třeba uděláte chybu a je dobrý říct, omlouvám se, fakt sorry. Ona si nechávala hodně věcí pro sebe. Tím pádem já jsem si dělala třeba falešný domněnky. No. Mí děti zase můžou říct, že jsem jim zase nakecala zbytečných věcí. Samozřejmě každý člověk udělá chybu. Každý je rodič, udělá jiné chyby, než udělali jeho rodiče. Je to v pořádku. No. Já se na to ptám i na to, že když umřel můj táta, mě bylo 17, když spáchal sebevraždu, tak
ta jediná věc, která do dneška mě hrozně mrzí a bolí mě a podobně, je, že jsem mu nedokázal dostatečně říct, jak moc ho mám rád, jak pro mě bylo, protože on pak začal říkat věci, že bez něj by nám bylo líp a podobně. Tak jenom, jak se vyrovnáváte s tím, že už tomu člověku nemůžete tohleto říct? A já jí to říkám. Říkáte to? Na rozdíl od vás, já věřím tomu, že prostě fakt jsme v té děloze, víte. A jako, že kdo ví, sice do života se nikdo nevrátil, ale to neznamená, že nemá pravdu ten Moody, že se sejdem s těma dušema. A mě je fuk, jestli to dělá jenom můj mozek, anebo jestli to bude pravda. A vlastně můj dědeček, když zemřel, tak říkal, že jenom ten umřel, na koho se nevzpomíná. To říkal, než zemřel. A jak na něj dneska vzpomínám, tak nezemřel. Maminka taky někde jako je. A já si v duchu říkám, že čím víc nahoře nám těch lidí drží palce, tak tím jsme na tom líp. A ten váš tatínek, podle mýho, když to teďko tady říkáte, tak on to slyší někde. Já věřím, že ano. A možná tady sedí s náma a je mu strašně líto, že nemůže říct, ale Jaroušku, já tě měl taky moc rád a to jsem byl ale hlupák, že jsem vás tak brzo opustil. No a nedělej takový blbosti, Jardo, nikdy a vzpomeň si na mě. Buď chytrej chlap. No, takže já nevím, myslím si, že naši zemřelí minimálně jsou v našich srdcích, když chceme. Zbývají nám poslední dvě otázky oficiální části rozhovoru. Mm-hmm. Ta předposlední je, bavili jsme se tu o pár věcech, které nevypadají tak úplně růžově, když se na ně podíváme. V čem vy spatřujete tu naději? No, tak. Naděje je něco, co vyžaduje fantazii a zvědavost. Mm-hmm. A v okamžiku, kdy vy si dokážete jakoby udělat míč svých přání a hodit a se zvědavostí koukat, co bude a nechat se překvapit, tak vlastně to je naděje. A já říkám, že je blbost dělat si přání typu chci červený boty se zlatou mašlí velikost 37,5 koupit v Tesku v 16:30 v neděli za 325 korun. Ale takovýhle přání se lidi dělají. No to je hloupost. Protože já prostě potřebuju něco na nohy. Mm-hmm. A jdu po světě a koukám, co kde mají. A vyzkouším to. A když mi to sedí, fajn. A když to nakonec dostanu jako dárek nebo slevu, tak je to zázrak, je to super. Takže tak, nechat oči otevřený a vlastně říkat si, dneska to nevyšlo, zítra se pokusím znovu a třeba to vyjde. A lidi tráví čas tím, že házejí hrách na stěnu nebo tlučou hlavou do zdi. Daleko lepší je rozhlídnout se, kde jsou dveře, dát si ten hrách třeba do kaše a prostě tak. No. A otázka poslední, naše tradiční. Kdybyste měla možnost vytvořit billboard, který by viděl každý člověk v téhle zemi, každý z 10 milionů lidí, ale na ten billboard byste mohla napsat jenom jednu jedinou větu, jaká věta by to bylo? Ty jo. Každý svého štěstí strůjce. Asi tohle. Trošku jsem tušil, podle toho, jak se vyvíjel náš rozhovor, že by to mohla vyhrát tahle věta. Kateřino, já vám moc děkuji za tu oficiální část rozhovoru. Pojďme na tu bonusovou. Ta zahraniční tchýně vaší maminky, to musel být teda kus. Od té doby vím, že když se chlap nechá narůst fousy, tak to znamená, že dělá nějakou tlustou čáru. To mě až mrazilo, když jste to zmínila. Co s tím? Zakázala byste kocoura? No, vůbec. Ale zase nevím, že by si manka nebo cipísek z tatínka utahovali. Vidíte, růmcaj se oka. A nikdo nic neřeší, že by měl zhubnout a že by měl cvičit. Tak mám z toho úplně strach, že když budu mít děti, co jim provedu. Oni přesně vyhmátnou přesně, co vás nejvíc štve.
Já jsem toho tolik pokazila na těch dětech. Rozdávat, zbavovat se, psát, přepisovat poslední vůli, že jo. Já bych byla možná opravdu dítě ulice. Asi jo. Já jsem na to měla už naběhnuto. Čím to? Mám to říct?